Ano, jsme tu opět na Svobodném vysílači, opět z plzeňského studia, kde to zprostředkovávám, tu dnešní debatu, která bude s Vítkem a s panem VK z Aeronetu. Já vás velmi vítám, vážení posluchači, můžete si díky tomu, že jedeme přes plzeňské studio, pustit i televizi, která tam je na našich stránkách taktéž k dispozici, anebo můžete poslouchat z rádia. Takže já bych velmi rychle předal asi slovo již Vítkovi do studia, ale ještě předtím řeknu, že když budete chtít potom v té další části volat kvůli otázkám, to bude zhruba až tak kolem 9. hodiny, pokud možno, jinak můžete psát. A všechny ty telefony, vás upozorňuji všechny, telefon 608 12 14 19 je do plzeňského studia, kam musíte volat, abyste se dovolali přímo do vysílání. Zrovna tak můžete volat na Skype svcs-vysílání, což je taky ke mně, do plzeňského studia, a nebo též psát na mail, který si najdete na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz. Vlevo tam máte informaci pro vysílání nebo informace o vysílání. Tam se vždy objevuje telefon, mail a veškerý kontakt, na který při tomto konkrétní pořadu můžete volat. Prosím, nevolejte mi na jiné číslo, protože já to brát nebudu. Vypínám telefon jako osobní telefon, osobní číslo, neboť minule mi tady mnoho lidí volalo na mé osobní číslo a já ne, že bych to nechtěl vzít, ale já to nejsem schopen propojit potom do vysílání z mého osobního telefonu. Tak a teď už předávám samozřejmě slovo Vítkovi a panu VK. Vítku, je to tvoje. Zdravím, děkuju, Pavle, zdravím všechny posluchače, zdravím taky tebe, zdravím pana VK. VK, vítej u nás. Všechny v rádiu a všechny posluchače Svobodného vysílače a všechny čtenáře Aeronetu.cz. Tak máme pátek, opět jako obvykle. A teď, kdybych si já zapamatoval, kolikátého máme, já jsem to chtěl takhle pěkně začít, ale už jsem zapomněl. 10.11. 10. ano. Ono většinou se říká, že v rádiu zbytečně říkají, kolikátého, já vidíte, u mě se to přesně projevilo, že já si to nepamatuju, ale pamatoval jsem si to až do začátku tohoto pořadu. Takže pátek 10. listopadu, venku je buď deštivo, v Praze 7 stupňů deštivo, v Brně je oblačno, jenom déšť jsem ještě nedorazil, ten má až po nějakých pár hodinách, takže je takové dobré počasí na to, abyste se usadili pohodlně u rádia a poslouchali naší tříhodinovou konspirační debatu, diskuzi na různá rozličná témata. A my začneme tedy prvním tématem. Minule jsme tu načli kauzu islamizace, která je nejviditelněji patrná právě v Teplicích. Citovali jsme tu jména žáků první třídy Teplické základní školy Plynárenská v Teplicích Proseticích. Můžete si najít ten pořad samozřejmě v archivu, byl odvysílaný minulý pátek 3. listopadu, vidíte, to si zrovna pamatuju. Si nepamatuju, kolikátého je dnes, ale pamatuju si, že byl 3. listopadu. A kdy jsme tohle zmiňovali na konci druhého bloku našeho, anebo si článek přímo odpojednávající o tom přečtete na aeronet.cz, asi třetí článek je to. Ale ohledně postupné islamizace České republiky, uveďme si úvodem pár čísel a pár skutečností, které je nutné si poskládat jako mozaiku, jako pucle. My jsme se z VK dohodli před vysíláním, že teď budu chvilku mluvit asi 5 minut, ale ono to je opravdu důležité, jinak samozřejmě potom necháme BK, protože ten je v podstatě je to jeho pořad. Začněme první důležitou zprávou. Ona byla spíše velmi nenápadná, ta důležitost jí bohužel nebyla připisována příliš. Jednalo se o zprávu z roku 2016, kdy ministerstvo vnitra tehdy nechalo vytisknout 100 000 víz Evropské unie, která opravňují jejich držitele ke vstupu do schengenského prostoru, dalších 30 000 kusů potvrzení o přechodném pobytu v České republice a 20 000 průkazů o povolení k trvalému pobytu v České republice. Tehdy se jednalo o předpokládanou spotřebu dokladů na jeden rok. Tuto zprávu získal deník Právo, to jenom kdyby někdo chtěl naznačit, že se jedná o hoax nebo že si něco vymýšlíme a tak dále. S touto informací přišel oficiální mainstreamový plátek Právo. To bylo za prvé. Za druhé, budeme pokračovat úmluvou o účasti cizinců na veřejném životě na místní úrovni. Tato úmluva byla ratifikovaná v listopadu 2015. Informaci přinesl pan Stanislav Novotný, bývalý policejní
prezident. A cizinci tady mohou u nás budovat svá vlastní sdružení pro obhajbu svých zájmů, své kulturní svébytnosti, zakládat vlastní odbory, volit v místních volbách. K tomu volení se potom za chvíli dostaneme. Ale také kandidovat mohou v místních volbách, v krajských volbách, dokonce i v parlamentu, v senátu, k tomu se také dostaneme. Za třetí, na stránkách ministerstva vnitra můžeme nalézt statistiku cizinců se zaevidovaným a povoleným pobytem na území České republiky. K červnu 2016 je tu evidováno 268 323 cizinců celkem s trvalým pobytem v České republice. Ale od 1. ledna 2015 do 30. června 2016, tedy za rok a půl, to znamená 18 měsíců, u nás dostalo trvalý pobyt 16 981 cizinců. Trvalý pobyt, nehovoříme teď o přechodném pobytu nebo mezinárodní ochrana azylanta, nebo jak se to přesně definuje. Takže tady si všimněte, jak se to číslo shoduje s těmi nově vytištěnými 20 tisíci průkazy o povolení k trvalému pobytu. Jo? Ministerstvo vnitra vytiskne 20 tisíc průkazů pro cizince s trvalým pobytem a jen tak náhodou k nám přijde 17 tisíc cizinců, kteří jen tak náhodou dostanou trvalý pobyt. Takže 20 tisíc vytištěných průkazů o trvalém pobytu cizinců v České republice a 17 tisíc cizinců s nově uděleným trvalým pobytem v České republice. Krásně se to kryje, ještě jim zbývá 3 tisíce do dalšího roku. Za čtvrté, totéž ministerstvo vnitra outsourcovalo společnost Verivision, aby provedla výzkum a součet muslimů žijících s trvalým pobytem opět v České republice. A oni došli k součtu 11 235 muslimů. Ale pozor, tady se jedná o rok 2014, tedy ještě před vypuknutím uprchlické krize. Ano, to si musíme uvědomit. Takže tu máme 16 981 čerstvých cizinců s trvalým pobytem, uděleným za 18 měsíců 2015-2016, plus 11 235 samotných muslimů, oficiálně podle firmy Verivision, outsourcované ministerstvem vnitra. A i kdybychom uvažovali velmi střízlivě, pouhý poloviční počet z těch téměř 17 tisíců čerstvých cizinců, tedy 8,5 tisíce, plus těch 11 tisíc muslimů, dojdeme k číslu téměř 20 tisíc muslimů už trvale usazených na našem území. Muslimů s trvalým pobytem, kteří mohou aktivně vstupovat do ovlivňování veřejné správy na místní úrovni a tak dále. No a za páté tu máme neziskovku Martina Rozumka, Organizace pro pomoc uprchlíkům. Za velmi nebezpečné aktivity této neziskovky OPU, Organizace pro pomoc uprchlíků, považuju projekt podporování Evropskou komisí nebo podporovaný Evropskou komisí a hrazený z Evropského integračního fondu, ve kterém OPU usiluje o prosazování volebního práva pro trvale usazené cizince ze třetích zemí v místních a krajských volbách a zvýšení zapojení cizinců do rozhodovacích procesů. Takto to přesně oni uvádějí ve výroční zprávě. No a to už samozřejmě sklízí své ovoce. Hasan Mezian je muslimský lékař a první muslim zvolený za ČSSD do Českého senátu. Podporuje aktivity islámských totalitních zemí v České republice, například PR akci sponzorovanou kuvajtskou ambasádou o české islamofobii. Do pražské ČSSD, jedná se konkrétně o Prahu 9, byl na schůzi konané 12. září 2016 zřízené tamním předsedou Miloslavem Ludvíkem přijat muslim z Čečenska Kambulat Kadiev. Člen vedení islámské nadace v Brně vedle pana Alaravího, je to druhý nejdůležitější muslim v Brně, v podstatě neoficiální mluvčí muslimů v celé České republice, Asem Atasi, kandidoval v parlamentních volbách 2017 na 32. pozici kandidátky za stranu zelených. Za hnutí ANO byl ve volbách 2017 v těchto parlamentních volbách zvolen poslanec s muslimskými kořeny Kamal Farham v Plzni, dříve náměstek ministerstva zdravotnictví pana Němečka za ČSSD. Kurdský muslimský tlumočník Khalil Rashid kromě podnikání kandidoval na kandidátce zelených v krajských volbách minulý rok 2016. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že dokonce také v Teplicích. Abbas Jahafi z Teplic, který zakládal muslimskou obec v Brně, organizuje v Třebíči muslimské kongresy v České republice, kde se hlásal islámský fundamentalismus, antisemitismus a tak dále a tak dále. Za chvíli se podíváme ještě do Teplic, ale VK. U nás zaznívají názory, že jsme té větší islamitaci ušetřeni. Že u nás to neprobíhá v takovém plném proudu jako v západní Evropě.
Myslíš si, nejenom v rámci těchto informací, které jsem tu odprezentoval, za které se omlouvám, že to bylo trošku delší, ale myslíš si, že je to tak úplně pravda? No, já si myslím, že ta čísla jsou značně podhodnocená, protože informace, které my máme v redakci, to údaj z okruhu ministerstva vnitra hovoří o počtu zhruba 105 tisíc lidí v České republice, kteří mají buď etnický, anebo fundamentální vztah k arabskému etniku. Takže to číslo je, předpokládám, že Novinky nebo Deník Právo, že to číslo má z nějakých oficiálních statistik, které jsou stejně podhodnocené, jako tady německé úřady podhodnocují čísla zdejší německé migrace, mě to nepřekvapuje. Nicméně oni musí s nějakou tou pravdou na povrch, protože stále více lidí si všímá v České republice, že se pohybuje zejména v nákupních centrech, na veřejných prostranstvích stále více a více lidí jednoznačně arabského původu. Největší zástupci vůbec migrace v České republice jsou dvě země, Saudská Arábie, Katar. Jsou dvě země, které jsou největším zdrojem přistěhovalců nebo řekněme arabských migrantů do České republiky. Je to ta první vlna takzvaných skautů, ale zároveň už tady vlastně vzniká jakýsi proces, který bychom mohli nazvat tou druhou vlnou, kdy přicházejí za těmito skauty, jejíž úkolem je vybudovat zázemí, to znamená, to jsou ti, kteří přinášejí peníze do českých schudlých měst, tak tato druhá vlna, to už jsou jakoby jejich operativci, to jsou lidé, kteří přímo mají za úkol rozvíjet a budovat takzvaná muslimská centra nebo takzvané muslimské obce. Protože ta muslimská obce, jakmile je ustanovena, tak v tom okamžiku do ní začínají proudit peníze, které už nejsou soukromé ze soukromých fondů, ale jsou to peníze přímo saudsko-arabské královské rodiny. A je to proces nasunování vahábismu. Samozřejmě víme o těchto procesech, že probíhají v České republice. Ta tragédie spočívá v tom, že všechno tohleto, co si zhruba 10 minut popisoval, to jsou procesy obsazování a útoku islámu na takzvaný druhý kruh. To znamená kruh našeho životního prostoru. Zatímco globalisté se snaží likvidovat a útočit na první kruh, to znamená dezintegraci a rozbíjení tradiční rodiny, tak tyto procesy jakoby nasunování islámu nebo islamizace do Evropy, to je útok na druhý kruh, prostor vašeho životního prostoru nebo prostor vašeho životního okolí. To jsou právě ty školy. To jsou ty školy, to jsou místní prostory, místní obce, místní města, okolí a město nebo prostor, ve kterém žijete, koho potkáváte. To je ten druhý kruh, vaše životní prostředí, vašeho soukromého osobního života, kam posíláte své děti. A ten třetí kruh, to znamená kruh národa, ten je rozbíjen tou neřízenou nebo tou zlou a mediálně profláknutou masovou migrací. To je ta, která je viditelná. Ta, proti které vystupují různé strany, různé národní, pronárodní strany, tak to je ta migrace, která je viditelná, o kterou se lidé, voliči, běžní lidé zajímají, kterou vidí v televizi a proti které bojují. Ve skutečnosti ale, pokud se na to podíváme, tak to je pouze nástroj, je to mediální nástroj amerických neokonů. Já jsem o tom psal článek, si to přečtěte a zkuste to pochopit. Já vím, že to není lehké to pochopit, ale opravdu si někdo z posluchačů, kteří posloucháte tento pořad, opravdu si myslíte, že by Evropská unie nebo jakákoliv země nebo jakékoliv sdružení států bylo neschopno ochránit své hranice? Opravdu si to někdo myslí? Ne, ten systém nasunování migrantů je řízený, je cílený, je to nástroj, jakým způsobem americká moc, kterou reprezentuje v Evropě Severoatlantická aliance, jakým způsobem rozbít Evropskou unii, původní projekt globalistů, znamená globalizační proces. A proto já jsem napsal už před volbama, už asi měsíc před volbama článek, kde jsem prorokoval, že buď půjdeme, nebo buď skončíme v náruči Angely Merkelové v rámci globalizace a islamizace, a nebo se vrhneme do náruče amerických neokonů Severoatlantické aliance a války proti Rusku. A lidé psali, že jedno řešení i druhé řešení, že je tragické. Že je to, co je horšího. Teď lidé neví. No a podívejte se, co probíhá po volbách v České republice.
Lidé si museli mocenským tenzorem byli donuceni vybrat si menší zlo. A to menší zlo v případě například obligátně můžu říct voličů Alternativy nebo voličů SPD je to, že raději si teď momentálně v této chvíli vybírají NATO a Severoatlantickou alianci, která nás míří do vojenského konfliktu s Ruskem, než aby si vybrali to zlo, které podle i mojeho názoru je daleko horší, a to je islamizace Evropy pod Angelou Merkel. Ale jo, najednou vidíte, že všechny politické procesy, které probíhají, tak jsou dopředu dány, protože se jedná o objektivní procesy globalizace. Co je to objektivní proces? Objektivní proces je ten, který nemůžete subjektivně ovlivnit. Ani volbami, ani účastí u voleb. U voleb můžete ovlivnit pouze to, aby bylo zvoleno menší zlo. Já vím, že to zní tvrdě, ale já jsem to vždycky říkal i v dřívějších pořadech, že lidé nemohou systém globalizace, který je objektivním procesem, nemůžou ho zabrzdit, zastavit a obrátit ho do protisměru. My se k tomu ještě dneska dostaneme v souvislosti s výrokem šéfa Ústavního soudu Pavla Rychetského. On měl určitý výrok, napsal jsem o tom teď článek poslední. Je třeba to probrat, protože to je velmi zásadní, ale k tomu se ještě dneska dostaneme. A když se podíváte na migraci jako takovou, tak probíhá v podstatě na o něch dvou úrovních. V rámci druhého kruhu, to znamená zevnitř, směrem ze zdola, do vašich obcí, do vašich samospráv, ve vašich městech, ve vašich obcích, ve vašich, řekněme, magistrátních obvodech velkých měst, tam všude ta migrace probíhá bez mediálního zájmu za podpory a pomoci státu, který vydává přistěhovalecká víza, vydává schengenská víza a vydává povolení k pobytu. A je to bez, a probíhá to bez jakéhokoliv mediálního zájmu. Už dlouho. Už dlouho, dokonce ještě před vypuknutím migrační krize. Takže co to znamená? No je to zase potvrzení toho, o čem já pořád mluvím, a lidé to nechtějí pochopit, protože lidé chtějí strašně rychlá řešení. Já říkám, pokud chcete se dočkat nebo domoci jakékoliv změny v politice, je to dlouhodobý proces, který musíte začít od zdola. Úplně od zdola. Ne od voleb do parlamentu. To je ten horní proces, to je třetí kruh. Na ten nemáte jakoukoliv šanci ho ovlivnit. Vůbec. Ale máte vliv na to ovlivňovat vlastní rodinu, to znamená v rámci své rodiny ukazovat dětem, svým potomkům, jaká jsou nebezpečí, jaké jsou procesy. Aby děti si všímali, s kým chodí do školy, co probíhá ve škole. Aby tam byl nastavený vztah mezi rodičem a dítětem, aby bylo jasno, že to je pravda, to, co se říká doma, to je pravda a to, co získává dítě ve škole, to je dezinformační, multikulty, inkluzivní propaganda. Takhle je třeba děti vychovávat. To znamená, už dopředu je naočkovat, aby nepřijímali ten programming, nebo to programování, které probíhá v systému vzdělávání. No a podívejte se, proč, nebo jakou úlohu měla bývalá ministryně školství České republiky, paní Valachová. No, nasunula onen takzvaný povinný předškolní ročník, to znamená v mateřských školkách ten povinný rok školky, než jdou děti do školy. No a kvůli čemu? No aby ty děti se dostaly do multikulturního prostředí. Aby za ten rok v té školce se seznámili s těmi dětmi vietnamských občanů, arabských občanů, samozřejmě Romů nebo Cikánů, se všemi těmito dětmi, aby to vaše dítě se dostalo do kontaktu a aby od nich převzalo multikulturní náboj. Jazykovou výbavu, způsob chování, způsob stravování, stejně jako probíhá tady v Německu ve školkách, kde děti mají vždycky jeden nebo dva týdny, různě se to střídá v rámci multikulturní propagandy, bychom to mohli říct, že děti místo u stolu jí na zemi v tureckém posadu.
Oni to mají, protože kolegyně posílá dítě do školky, tak ona o tom už vyprávěla, už před rokem, už dřív. A oni to prostě takhle mají. Jo, že mají vždycky tak jeden týden, někdy to mají jenom jednou za měsíc, ale prostě, aby jako vyslali signál těm dětem, například toho tureckého etnika, tak vždycky paní učitelka řekne, no a dneska budeme obědvat takhle, jako se obědvá v Turecku. A oni v tom tureckém podřepu, tam na tom ubrousku nebo na tom ubrusu, tam prostě jí prostě v tom tureckém podřepu prostě ze země. Jako jo, úplně takhle. Takže chápete, a tohleto, když se dítě učí v době, kdy je ve školce, no tak je to začátek onoho programování té multikulturní inkluze. A někdo potom se diví, že například tady v Německu Němci hlasují a volí CDU a volí pořád stejně a volí multikulturní islamizaci, i když to zabíjí národ. No, jak by mohli ti lidé volit jinak, když takto byli vychováni? Když takto byli vychováni ve školkách a ve školách a ve všech vzdělávacích institucích? To je proces, který probíhá ze zdola. Ten neovlivníte u voleb. To, že půjdete volit, ne, neovlivníte. Však tolikrát jsem opakoval a říkal jsem, že u těchto objektivních globálních procesů lze ovlivňovat a pouze regulovat směr a odchylky vedení. To znamená lehce vlevo posunout onu globalizační káru, anebo lehce vpravo, lehké manévrování té těžkotonážní globalizační lodě. A pokud chcete změnit směr úplně, kompletně o 180 stupňů, no tak to trvá dlouhé a dlouhé roky, 2, 3, 4 dekády, než se vymění generace. To jsou ty dlouhodobé charakterově vyjádřené jakoby těžkotonážní procesy, které jsou přímo vstažené k charakteru národa, to znamená jednotlivé generace. A jestliže vám islamisté a multikulturalisté vychovají vaše děti, tak je ztracená celá jedna generace. A když vychovají děti vašich dětí, tak už jsou ztracené dvě generace. No a lidé samozřejmě, že fungují a volí při parlamentních volbách lidi podle toho typického náhledu, že zkrátka informační pole je vytvořeno, a reagují na informační pole mainstreamových médií, ale můžeme říct, reagují na veškeré vlastně podněty, které jsou skandálního charakteru a které je znepokojují. To znamená migrační vlny, teroristické útoky migrantů, najíždění auty do lidí, vyhazování, já nevím, nějakých aut do povětří, střílení do lidí. Takže tohle to jsou věci, které ovlivňují veřejné myšlení, veřejné mínění lidí. A pochopitelně vzniká odpor vůči migraci. No a teď si všimněte jedné velmi zásadní věci. Ve všech zemích, ve kterých probíhá migrace, v zemích střední Evropy, tak vidíme zajímavý jev. Čím více tyto země se odklání od Evropské unie, kterou viní ze současného stavu multikulturního překreslování Evropy, o to více tyto země se přiklání k Severoatlantické alianci. Všechny země. Ať je to Maďarsko, ať je to Polsko, a teď po volbách, ať je to třeba Česká republika. A někdo si říká, jak je to možný? Přece ti lidé, když volí například alternativně, jak je to možné, že jdou a volí například proti Evropské unii, ale už jim nevadí Severoatlantická aliance. No a je to kvůli tomu, že ti lidé si volí, nebo zvolili si menší zlo. Ale já bych to nazval tím, že to není menší zlo, je to jedno z těch zel. Protože obě dvě ty alternativy, ať už život v rámci Nové Evropy pod Angelou Merkel a multikulturně islamizované Evropy, anebo pod nadvládu amerických jestřábů, takzvaných neokonů, kteří budou tyto státy, které dostanou pod svoji kontrolu ve střední Evropě, hnát do války s Ruskem, ani jedno z toho není dobré. A ani jedno nelze označit za lepší než druhé, nebo za horší než druhé. Obojí je to strašně katastrofální, obojí je děsivé. A zase lidé po nějaké chvíli, ne hned po volbách,
ale po nějaké chvíli, po nějakém čase, za půl roku, za rok, si uvědomí, že není cesty ven, že není cesty k jakékoliv změně. Ale ta cesta je. Ta cesta je ke změně směrem ze zdola. Nejprve obrana prvního a poté obrana druhého kruhu. Obrana rodiny, obrana tradiční rodiny a zároveň všímání si toho, co se děje v rámci druhého kruhu okolo místa vašeho bydliště, v prostoru, kde žijete, kde bydlíte. To znamená, co se děje na radnici. Jaké zákony, ne zákony, ale jaké předpisy, jaké vyhlášky jsou tam přijímány, jaká rozhodnutí ohledně územního plánování, ohledně výstavby, například, co se například chystá výstavba nějakého uprchlického centra ve městě, nebo přišla nějaká nová neziskovka, která chce starý schátralý dům renovovat a udělat z něho nějaký azylový dům pro migranty. Co se všechno děje ve vašem městě? A jak to, že se najednou začaly objevovat Arabové ve městě? Proč chodí mnoho Arabů najednou na městský úřad za panem starostou? Proč tam jednají? No, protože zřejmě asi budou opravovat ten zámeček schátralý za městem, který 30 let tam chátrá, nikdo ho nechce, protože náklady na opravu jsou strašný a je to neprodejný a najednou se objevil nějaký štědrý arabský mecenáš a chce všechno opravit a sype peníze do rozpočtu města. A najednou zjistíte, že jsou ve městě zdarma odvozy odpadků. Najednou je to zdarma, protože arabský podnikatel to zaplatí a město to zaplatí z daní, které arabský podnikatel odvádí. Najednou jsou zdarma místní koupaliště pro děti. Najednou jsou nové lavičky v parku. Najednou jsou opravené silnice. Dřív to nebylo. Co se to stalo? Lidé jsou spokojení a volí pořád tyhle samé lidi do místní zastupitelstev třeba 15-20 let. Ale je to za cenu islamizace prostoru. Teď konkrétně mluvím o Teplicích. Přesně teď jsem mluvil o Teplicích. Takhle to tam probíhá. 20 let. Takže lidé by měli říct, aha, já mám tu popelnici, její odvoz zadarmo, no ale v čí prospěch? Cui bono? Kdo to zaplatí? Protože když něco zadarmo, tak to neznamená, že to je zadarmo. To znamená, že někdo to zaplatil za vás. No a vaše odpadky zaplatil arabský podnikatel, který bude budovat muslimskou obec ve vašem bydlišti. A já se zeptám, stojí to za to, že máte zdarma vývoz odpadků? Asi ne. Ale nikdo proti tomu nebojuje. Lidé se podívají a lidé říkají, tohleto je moje město, tady já žiju, tady máme tak skvělé radní. No a uběhne 20 let a najednou vás Arabové vyhánějí z parku, jako je to video na YouTube, jak tam napadli to dítě a napadli tu paní s tím psem, protože Teplický park už patří muslimům. Už tam nemůžete chodit se psem. Už je to jejich. A je to jenom taková, jakoby obrázek nějakého konfliktu, ale je to začátek toho procesu, který probíhá tady v Německu, který probíhá ve Švédsku, který probíhá ve Francii, už celé a celé dekády. Takže číslo, jaké je číslo ministerstva vnitra, jaké je číslo pravdy nebo tohodle právo, teda ne pravda, ale právo. novým právo. Daleko od pravdy, tak, teda. No, tak prostě to je naprosto nepodstatné, protože vy přece vidíte, jaké procesy probíhají okolo vás. A pokud to nevidíte, no tak máte hlavu zabořenou hluboko do písku a zajímá vás jenom mediální profil migrace. Mediální profil migrace, to jsou ty zprávy z té ciziny o tom, co se děje. To jsou ty zprávy o tom, kde zase další vlna uprchlíků přeskočila drátěný plot a hrne se do nějaké země, kolik zase migrantů se utopilo a kolik jich dojelo do cíle v Lampeduze v Itálii. To jsou jenom obrázky mediálního charakteru. Přesně. Ale lidé zkrátka mají v sobě zakódovaný ten styl, ten návyk, že chceme všechno hned. Chceme rychlé, krátkodobé procesy. Skoncujeme s tím jednou provždy, víte, jak je to české přísloví, uděláme s tím krátký proces.
takhle většina lidí uvažuje, protože chtějí rychlá řešení. Já to chápu, každý chce rychlá řešení. Ale v rámci objektivních procesů globalizace neexistují krátkodobá řešení. Protože podívejte se na tragický výsledek voleb před 3 týdny. Tragický, proč já říkám tragický? Třetina voličů drtivým způsobem v tom takzvaném landslide victory zvolilo bývalého estébáka, zvolilo podnikatele, oligarchu naprosto jednoznačným způsobem. Za ním zeje obrovská 20% propast. A kdo následuje za ním? No, je tam ODSka, ale hned za ODSkou jsou tam další výlupci, piráti, strana globalistická, o které budeme dneska ještě hovořit, kteří chtějí prosadit prvky 4. průmyslové revoluce v České republice, vítají migranty, takže dalších 10%, k tomu si přečtěte dalších 10%. Ano, SPD získala pěkných 10,6 nebo 10,5, tak to je výjimka, ale potom zase následují další tradiční strany, které se nijak neliší v tom, nebo v přístupu k tomu, jak má vypadat proces multikulturní islamizace celé České republiky. Oni k tomu mají spoustu průpovídek. Podívejte se například KDU ČSL, pan Bělobrádek, pan Herman, jak jezdili tady do Německa na sudetoněmecké landsmanšafty, na jejich setkání, jak tam vykřikovali, že drazí krajané a tak dále a tak dále. Takže migrace, teď kandidát, řekněme, těch, nebo kandidát na prezidenta, pan Drahoš, také velký vítač migrace. A podíváte se jenom na to, vidíte to, co se děje, vidíte, jakým způsobem proběhly volby v Praze, kde málem vyhráli Piráti, jen tak vyhrálo hnutí ANO, nakonec vyhrálo, ale jen tak skoro vyhráli Piráti. A někdo si říká, jak je tohleto vůbec možný? Co pak lidé nevnímají tu hrozbu, ty procesy islamizace, ty procesy nasunování multikulturního prostředí, ono jim to nevadí? A odpověď je na to hrozivá. Ano, jim to nevadí. Protože pokud jde o Piráty, Piráty volili hlavně mladí lidé. A mladí lidé vyrostli po roce 89. Takže ti už jsou naprogramovaní jinak. To je ztracená generace. A pozor, tahle ztracená generace bude ovlivňovat volební procesy a rozhodovací procesy v následujících letech, v následujících dekádách. Protože i oni mají už děti a budou vychovávat děti ve stejném multikulturním náboji. To je začátek. A proto se jedná o globální objektivní proces, který nelze zastavit v rámci jedněch voleb. Ani v rámci 2 voleb, ani 3 voleb. Protože musí dojít ke změně nálad ve společnosti. Kdyby byla jinak nastavená česká společnost, řekněme hodnotově, já vím, že to zní jako fráze, ale mluvme v těchto intencích, kdyby byla hodnotově nastavená jinak, nikdy Vítku by nemohla udělat vítěze voleb z bývalého estébáka. Nikdy. A to, že k tomu došlo a takovým naprosto skandálním, obrovským výsledkem, tak to znamená, že v českém národě není něco normálního. A to je konstatování. A stejně jako někdo říká a ukazuje tady na naše Německo a říká, podívejte se na ty Němce, oni nejsou normální. A já to uznávám, Němci nejsou normální. To, co dopouští, aby se tady dělo. Nejsou normální, no ale oni za to nemůžou, protože oni tak byli už vychováni. A bohužel procesy, které probíhají v České republice, opět vycházejí z výchovy. To znamená z prvního kruhu, který ovšem působil uplynulých 30 let v České republice. A nemůžete ze dne na den v rámci jedněch voleb zastavit, zablokovat a obrátit procesy, které byly budovány po dobu 30 let. To může a dokáže udělat jenom jeden proces, jenom jeden jediný. A tomu se říká revoluce. Státní převrat.
jako proběhl v roce 89, který byl ovšem inscenovaný a zorchestrovaný. V této chvíli jsou tedy před vámi jako předvoliči pouze ty procesy, které jsou objektivně nastavené po dobu dlouhých dekád, a vy se buď budete snažit je koordinovat a řekněme korigovat takovým směrem, aby vám pokud možno co nejméně škodili, co nejméně nevyhovovali, anebo se proti ním postavíte způsobem, že až budou nějaké volby, tak zvolíte skutečnou alternativu. Zvolíte skutečnou stranu, která brutálně tyto procesy zastaví a rozbije. Způsobem, že dojde k rozvrácení úplně všeho. To znamená nejenom k vystoupení z EU, ale z vystoupení z NATO. Dojde k přetrhání a ke znárodňování majetku zahraničních společností, které vykořisťují a které vytahují peníze z České republiky. To jsou tvrdé procesy. Jenže takovéhle tvrdé procesy žádná země zatím nerealizovala. Velmi blízko jsou k tomu Filipíny pod současným prezidentem Dutertem. Ano, tam se zbavují všech těch různých nasunutí, různých amerických vlivů a tak dále, ale i Duterte teď ukazuje, že má takové zvláštní postavení, ani tam to není úplně jasné. Nicméně, když dojde k rozvratu státu a k rozvracení určitých struktur formou jakékoliv revoluce, naprosto jakékoliv, ať už je to skutečná pravá revoluce, nebo ta zinscenovaná, jakou jsme zažili v roce 89, tak ve všech případech je už dopředu dáno, kdo bude z takové revoluce profitovat. A kdo konstruuje revoluce, to víme. To jsou architekti. Protože revoluce směrem ze zdola, která proběhla naposledy, je už hodně stará. Rok 1789, francouzská revoluce, která skutečně byla jednou z posledních, nebo první z posledních, která vypukla skutečně spontánně směrem ze zdola, neměla za sebou žádné procesy řízení. Byla vyvolána přímo z ulice. Ale právě kvůli tomu, že byla vyvolána z ulice, tak víme, jak potom to vypadalo, protože revoluce požírá vlastní děti, nástup k moci Robespierra, obrovská brutalita, lidové soudy, přímá demokracie, vynášela rozsudky smrti nad všemi lidmi, jako na běžícím pásu byla vymyšlena, vynalezena gilotýna ve jménu veřejné demokracie nebo veřejného hlasování lidu ulice, byly vykonávány rozsudky na nepohodlných lidech a tak dále, a tak dále. Tohle to jsou děsivé historické souvislosti. Pokud jste se zajímali o francouzskou revoluci, tak tam vidíte mnoho reminiscencí ze současnosti. Nespokojenost lidu, mnoho lidí v sociální tísni, obrovské rozdíly mezi nejbohatšími a nejchudšími ve společnosti, jakési rozbušky, které zapalují revoluční stavy. Já nejsem zastáncem tady těch procesů, protože každá revoluce požírá své děti a naposledy jsme viděli jednu revoluci a viděli jsme, kam to, jak dopadla ta revoluce, že nakonec z ní trpí obyčejní a nejobyčejnější lidé, státní převrat na Majdanu v Kyjevě. Tam dneska vidíte, že ti, kdo na tom profitují, jsou zase zahraniční američtí architekti tohoto převratu. Jsou to podnikatelé, jsou to miliardáři a obyčejní lidé, Ukrajinci, jsou na tom ještě hůř, než byli za vlády Janukoviče. Takže opět revoluce, proces, který vynáší do křesla někoho, kdo víceméně se postaví do role architekta, nebo kdo financuje takovou revoluci, viz různé barevné revoluce v různých bývalých zemích Sovětského svazu, financované z fondu George Soroše, barevné a tulipánové revoluce a různý barvy, no prostě zkrátka takzvané barevné nebo duhové revoluce. Takže já nejsem zastáncem tady těch procesů, ale opravdu, protože lidé, když třeba volají do pořadu, tak se ptají, kromě těchto informací, jaké je řešení nebo jakým způsobem najít někde nějakou cestu ke zlepšení situace, znova opakuji, je to změna životního prostoru směrem ze zdola. To znamená ochrana prvního kruhu vaší rodiny a ochrana druhého kruhu vašeho životního prostoru. To, co se děje okolo vás,
To je základem. A když se lidé budou o toto zajímat a budou bránit procesům, které jdou proti jejich zájmům a budou schopni vidět, co to přináší například přijímat arabské peníze do města, do dané obce a odmítnout tento proces, tak zachrání svůj životní prostor a zároveň v dlouhodobém horizontu zachrání celý národ. Takže já bych předal slovo tobě, Vítku, aby si k tomu ještě také něco řekl. Ano, děkuju, VK. Já bych chtěl jenom navázat právě na ten druhý kruh, o kterém tu hovoříš, v podstatě co se děje kolem místa našeho bydliště, na radnici, v našem městě a tak dále, protože lidé si představují tu islamizaci velmi abstraktně, že se to u nás neděje. Ale je tady ten problém, nebo vzniká tady ten problém, že i čeští podnikatelé začínají kolaborovat s arabskou klientelou, navazovat na ně. Například, když už tu hovoříme o těch Teplicích zmíněných, tak na Araby se začínají soustředit i řada místních podnikatelů a developerů. Například v Teplicích, Severočechu, místě velmi dobře známý místní developer Jaroslav Třešňák, který má úzké vazby na teplického primátora pana Kuberu nebo šéfa stavebního úřadu v Teplicích, inženýra Lukeše. A on začal budovat 80-metrový mrakodráp s názvem Šanovská věž, ono se to přejmenovalo, teď je to nově Kasanovská věž, s 22 patry, 160 luxusních apartmánů, tam je výlučně pro arabskou klientelu, respektive klienty lázní teplických, takže každému je jasné, že se tam arabskou klientelu, která si to může dovolit na ubytování v tomto hotelu. A ten mrakodrap stojí 400 milionů korun s garážemi pro 250 aut. Věž se staví blízko akvacentra, v blízkosti secesních domů, vilový čtvrti, v části Šanov, o kterém si tu také mluvil, to je přesně ono. A architektem toho věžáku je mimochodem Petr Sedláček. A mimochodem, když chtěli majitelé okolních domů vznést své námitky, aby se ten mrakodrap nestavěl, tak mohli tak sice učinit, ano, do 10 kalendářních dnů, ale tehdy to bylo do 30. června 2012, tuším. Ale způsob doručení byl zvolen tak, že oni to vyvěsili pouze na úřední desce. Takže účastníky neobeslali přímo do schránky. Takže výsledek byl takový samozřejmě, že lidi o tom neměli ani páru, ani tušení. A přesně takhle postupoval Jaroslav Třešňák v čele s primátorem Kuberou a šéfem stavebního úřadu inženýrem Lukešem. No a dále se v Teplicích buduje, taky tepliští jistě znají, rezidenční projekt z Brustunové teplické čtvrti s názvem Letná Belveder. Letná Belveder na Prosetickém svahu, který míří rovněž na arabskou klientelu, divte se nebo ne, architektem domů v téhle nově stavěné čtvrti je taky opět Petr Sedláček. A tady se jedná o sídliště s luxusními bytovými jednotkami, v přízemí, se zahradou, v patrech, s terasou, každý byt má samostatný parkovací místo, nový dětský hřiště, tady bude soukromá školka, wellness centrum. No a tady působí společnost Baltic Flora Company SRO s jednatelem Michalem Žákem a tak dále. To tady nebudeme rozebírat, ale přesně tady je vidět to provázání podnikatelů, lobby českých podnikatelů na radnici, na primátora radnice pana Kuberu a jakým způsobem lidé v podstatě ani volí pořád téhož člověka. Ten Kubera je pořád radním Teplic. Tak to je přesně to, o čem jsem mluvil, že lidé jsou spokojení nebo neteční v Teplicích, apatičtí, rezignovaní. Já nevím, co se s těma teplickýma děje. Jestli nás posloucháte někteří z Teplic, tak vy, kteří nás posloucháte, tak vám to jistě jedno není, protože jak byste nás neposlouchali, ale nevím, co se s těmi teplickými děje, že jsou absolutně apatičtí, neteční. Jak bys to hodnotil, VK, tyhle ty vztahy a že lidem je to jedno? No, já myslím, že to je lhostejnost, protože lhostejnost ta vládne světu, vládne životnímu prostoru v mnoha zemích a v mnoha ohledech třeba by tyto země potřebovaly trochu té jižanské krve, trochu toho rozčílení, nadšení a ochoty vycházet do ulic a prosazovat si určité své vlastní názory, jako například probíhá ve Francii nebo různé demonstrace v Itálii a tak dále. Nicméně určitá charakterová natura národů je neměná, takže
se nedá očekávat nějaká zásadní změna, že by nastala. Ale já bych chtěl tomu ještě říct jednu zásadní věc, protože máme ještě 10 minut a ve druhé hodině bych se rád věnoval problematice umělé inteligence a čtvrté průmyslové revoluce, jak jsem slíbil čtenářům. No, musíme si do toho Rychetského ještě. No a právě. Chci právě teď ještě v 10 minutách se dotknout toho, co uvedl předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský pro Hospodářské noviny 1. listopadu. Hospodářské noviny patří do Impéria vydavatelství Ekonomia Zdeňka Bakaly. Tak poskytl nám rozhovor, kde se vyjádřil k procesům, které probíhají v celé západní civilizaci, můžeme říct, jak v Evropě, tak ve Spojených státech, nebo v Americe, nebo v Severní Americe. A to je proces jakéhosi odcházení voličů od tradičních politických stran, které se definují jako politické strany parlamentní demokracií, a přesun voličských nálad směrem k podnikatelským nebo k podnikatelsky řízeným hnutím a k volbám různých oligarchů, kteří slibují změny. Změny těch negativních procesů, které se nelíbí voličům. A Rychetský vlastně tam uvedl v tom rozhovoru jednu zásadní a poměrně znepokojivou věc, kde poukázal na to, že v České republice něco takového nepřichází v úvahu, protože v ústavě je článek 9 a konkrétně druhý odstavec tohoto článku 9 tvoří takzvané ohnisko ústavy. A to ohnisko ústavy je tam uvedeno takovým souvětím, že zásadní systémové změny demokratického systému v České republice jsou vyloučeny. Co to znamená? Když si tam přečtete tu větu nebo tohoto souvětí, tady ten výrok, tak je to takový jakoby nic neříkající nebo nic konkrétně specificky neohraničující výrok, který lze vykládat různě. A právě Rychetský tam uvedl další zásadní výrok, že výklad článku 9 a výklad tohoto odstavce náleží jenom, pouze a výhradně Ústavnímu soudu. On tam uvedl, že změny demokracie v České republice od parlamentně konstituční k přímé demokracii by byly v rozporu s ohniskem ústavy. A tady je důležitá věc. K tomu, aby byla, když dochází ke změnám ústavy, nebo chcete jinými slovy udělat nějaký dodatek k ústavě, nebo přijmout nějakou změnu ústavy, tak je tam jedna zásadní a důležitá věc. Jakýkoliv nový článek ústavy, nebo doplňující, nebo pozměňující článek ústavy, nesmí být v rozporu s ohniskem ústavy. To znamená, mnoho lidí si představuje, a viděl jsem teď i názory v diskuzi, že přece když poslanecká sněmovna si ústavní většinou 120 hlasů a stejně tak ústavní většinou senátu a podpisem prezidenta, když si zvolí nějakou změnu ústavy, tak tím to zkrátka hasne. A i kdyby ta změna byla, já nevím, o jakékoliv hlouposti a stupiditě, tak zkrátka je odsouhlasená. Ne, to není pravda. Protože to ohnisko ústavy je nezměnitelné a nespochybnitelné, nemůže být změněno. A ten, kdo o tom rozhoduje, jestli toto ohnisko ústavy je porušeno nebo není, je Ústavní soud. Ústavní soud tedy může říct, že změna ústavy není v souladu s charakterem a ohniskem ústavy. I kdyby to bylo schváleno ústavní většinou, jak v parlamentu, jak v senátu, tak i podpisem prezidenta. Jinými slovy, ten článek a ten rozhovor je natolik důležitý, natolik zásadní, protože předseda Ústavního soudu pan Rychetský odkryl karty. Není změny. Oni, když nebudou chtít, oni zablokujou jakoukoliv ústavní změnu. Jakoukoliv. Soudci Ústavního soudu. Jakoukoliv. No a co to je? Jaký je to proces? No přece to je úplně stejný proces, který probíhá ve Spojených státech.
i když ne v charakteru za ústavních zákonů, ale v charakteru prezidentských vynášených dekretů. Podívejte se, Donald Trump chtěl v zájmu ochrany Spojených států vynést dekrety na zákaz vstupu migrantů a hlavně Arabů z různých zemí a několik soudců mu to postupně zrušilo, ty návrhy. Jeden za druhým, federální soudci. A ani to nemuseli být ústavní soudci nejvyššího soudu. Ne, obyčejní federální soudci. A rušili mu to, rušili. A teď mu zrušili dokonce nedávno, teď ten poslední. Zase mu ho zrušili. Nemůže. Zkrátka, on je postaven do kouta a oni mu nedovolí změnit ohnisko systému jejich takzvané americké demokracie, to znamená otevřenosti společnosti a otevřenosti migraci, na které je Amerika nebo Spojené státy jsou na migraci vystavěné historicky. To je země migrantů. Takže oni to nedovolí Trumpovi toto změnit a nedovolí Trumpovi toto jakýmkoliv způsobem omezit. A to je právě ten deep state. Americký deep state. A přesně tuhletu roli potažmo českého deep state má ústavní soud v České republice. A tam je několik charakterových tezí, které třeba zdůraznit. Když vznikla ústava České republiky, tak jejím autorem a spoluautorem je právě současný předseda ústavního soudu, právě pan Rychetský. On je autorem, hlavním, jedním z hlavních autorů ústavy České republiky. Takže oni, když počátkem 90. let a rok 93, když finišovali a dokončovali ústavu, tak oni tam tady ten článek dali a tím si ukotvili veškerou moc, kterou bude držet ústavní soud. A dokonce to tak bylo naplánované a nikdo tehdy proti tomu neprotestoval nebo nevystupoval, i když tam bylo jasné, že najednou to nebudou občané České republiky, nebudou to občané v referendu, přímé demokracii, že si budou to rozhodovat. Ne, budou to soudci ústavního soudu, kteří budou rozhodovat o tom, jestli bude moci být obecné referendum a bude se moci přesunovat řekněme, ústavodárná a legislativní moc, jestli bude možné ji přesunovat z parlamentu a ze senátu směrem do volebních místností v rámci obecného referenda. Protože současná ústava definuje Českou republiku jako parlamentní demokracii, nikoliv jako přímou demokracii. To znamená, že tenhle ten signál, který byl vyslán ze strany Pavla Rychetského, je varováním jak Andreji Babišovi, tak i Tomio Okamurovi. Protože oba dva podnikatelé mimochodem, kteří sice nakonec to nevyšlo, ale velmi, velmi chtěli, nebo minimálně Tomio velmi chtěl, aby byla koalice s Andrejem Babišem, ale k prosazování cílů SPD, ale i tak vznikne koalice ve sněmovně, která nebude podepsaná. To znamená, už toto je hotové, to máme informace, to je už hotová věc, že ano, SPD a KSČM budou prosazovat tyhle ty cíle. Já doufám, že tam budou prosazovány jenom ty cíle, které budou pozitivní a nebudou prosazovány ty, které budou negativní. Protože jakmile bude designovaný premiér Babiš nějakým způsobem uveden do funkce, tak okamžitě začne prosazovat teze, které povedou jednak k užšímu propojení bezpečnosti a řekněme onoho útočného charakteru souručenství České republiky se Severoatlantickou aliancí a s americkými ozbrojenými silami. To bude jeden směr a druhý směr bude otevřená náruč Angele Merkelové a jejímu projektu Nové Evropy. Takže jaký korekční mechanismus tam bude dělat SPD spolu s KSČM, to si musíme ještě počkat. Je velmi reálné, že to nebude fungovat vůbec, je velmi reálné, že budou předčasné volby, že příští rok na jaře se můžeme dočkat různých věcí, úplně zase nového systému nebo úplně nové volební kampaně, protože v červnu budou zase volby předčasné, tak to si ještě musíme počkat. Nicméně
nastavení nebo prosazování těch cílů, které prosazuje Andrej Babiš, to znamená likvidace krajských zastupitelstev, úplně jejich zrušení a přenesení výkonu pravomocí na přímo volené guvernéry, oblastní guvernéry, respektive přímé volení starostů. Lidé by tedy nevolili zastupitelstvo, jako volí dnes v obecních volbách, ale volili by jenom jednu osobu, jako ve Spojených státech, když volí guvernéra, nebo když volí starostu. Volili by úplně stejným způsobem. To znamená jenom jednoho člověka a zvolený starosta by si sám vytvořil a jmenoval svoji radu městskou. Takže tuhletu změnu, tahleta změna, to je charakter přímé demokracie. A to je zajímavé se dívat, že tohleto prosazuje Babiš, protože to je přímá demokracie. To je jeden z nejbrutálnějších a nejtvrdších prvků přímé demokracie. Proto se i mnozí jako diví, že vzniklo, nebo tam byl charakter vzniku nějakého souručenství mezi hnutím ANO a SPD, ale oni mají velmi jasný programový průsečík minimálně v těchto klíčových bodech. Andrej Babiš chce odvolatelnost politiků, které považuje za manažery, za státní manažery. On chce obecné referendum, i když s nějakými výlukami a exkluzemi, a chce i onu přímou demokracii, protože to přímo on prosazuje. No proč? No protože v přímé demokracii si bude moci koupit veřejné mínění pro Boha. Však se podívejte, jak si koupil veřejné mínění ve volbách před 3 týdny. A naházelo mu to tam 30 lidí a zvítězil s 20% ziskem. No proč? No protože peníze, dámy a pánové. A vy si myslíte, že Andrej Babiš, proč by se měl zahazovat nějakým vyjednáváním někde v poslanecké sněmovně s nějakými politickými stranami, když si svoji otázku politickou může nechat prosadit rovnou v ulici? Na ulici? U občanů, které si koupí? No proč by se dohazoval s nějakou ODS a proč by se dohadoval s ČSSD a proč by se dohadoval s komunisty? Ne. Když bude obecné referendum a řekne, my tohle to chceme, občané, je to dobře, je to dobré, my tohle to chceme, to je pro vaše dobro, prosaďte nám to, nebo prosaďte mi to v referendu, pojďte k referendu, je to dobré pro vás, protože všichni kradnou a okrádají vás, tak pojďme to změnit, pojďme to prosadit na ulici, pojďme to prosadit v tom referendu. No, a co se stane? No, dopadne to stejně jako volby před 3 týdny. Nahází to Babišovi a Babiš vyhraje referendum, jakékoliv si zamane. Dámy a pánové, naprosto jakékoliv. Takže já se na to dívám tím způsobem, že ano, přímá demokracie je důležitá, protože lidem umožňuje vyjádřit se k otázkám, kterým chtějí. Ovšem, ještě důležitější je, aby lidé vůbec věděli, k čemu se vyjadřují a věděli, jaké důsledky to bude mít. A to je za to jiná otázka. To už je otázka k jiné diskuzi. Na to dneska není čas. Nicméně lidé musí vždycky posuzovat to, že když oligarcha chce obecné referendum, že to není jenom tak, že mu to bude vyhovovat. A z jakého důvodu? No proč? No protože se mu zjednoduší prosazování jeho politických plánů, které by v poslanecké sněmovně procházely jenom hodně a hodně horko těžko. Ale na ulici referendu proběhnou naprosto bez problémů. Protože výsledek voleb jasně ukázal, pokud máte peníze, máte mediální zázemí, pokud disponujete největším vydavatelstvím v zemi, Mafra a Lidové noviny a i dnes CZ. A pokud disponujete jedním z největších rádií v České republice, rádiem Impuls, a pokud disponujete mediálním prostorem, a pokud disponujete tím, že každou chvíli jste v televizi, kde prosazujete svoje cíle a svoje teze, no tak lidé vás budou volit, samozřejmě, protože ve vás uvidí jakéhosi spasitele, na kterého všichni útočí. A lidé, když vidí, že na někoho se útočí, no tak mu začnou vyjadřovat podporu. No logicky, takhle to funguje úplně všude. Takže lidé by měli především se dívat a vnímat, že volby ovlivňují, a když mluvíme o parlamentních volbách, tak volby ovlivňují některé prvky korekce
onoho globálního směřování dané země, to znamená lehce vlevo, lehce vpravo. Ale pokud lidé usilují a chtějí prosadit změnu, která vychází směrem ze zdola, aby měla dlouhodobé účinky, tak v tom případě musíte úplně změnit vnímání a myšlení toho, jak funguje správa věcí veřejných. Méně se dívat na to, kolik migrantů utíká přes ploty někde na jižní hranici Itálie, a více se zajímat o to, co probíhá ve vaší obci, co probíhá ve vašem městě za vašimi zády. Tímto bych ukončil první hodinu, Vítku, a ještě bych tě předal. Ano, já bych jenom dodal, že pro ANO třeba, když jsme tu mluvili o tom mediálním vlivu, mediálním poli a marketingu, stranickém marketingu hnutí ANO, tak pro ANO pracovali třeba Marek Hanč nebo Marek Prchal a tak dále, tak dále. A takže abychom to ukončili, sledujeme tedy jakousi přetahovanou mocenských těžišť nebo těžiště moci od ústavního soudu směrem k Andreji Babišovi, směrem k obecnému referendu a zase naspět. To znamená, že tady se budou ústavní soudci přetahovat v podstatě o moc, kterou oni cítí, že jim uniká. Ano. Je to přesně tak, protože oni ustanovili, ústavní soud charakterizuje starý mocenský systém vytvořený po roce 89, respektive po roce 93, který je reprezentovaný parlamentní demokracií, kde veškerou legislativní moc drží politické strany v parlamentu. V okamžiku, kdy Andrej Babiš nebo Tomio Okamura nebo oni oba dva dohromady budou chtít zavést prvky přímé demokracie, tak tím porušují ohnisko a jádro ústavy. Mm-hmm. Protože budou chtít tím přenést legislativní moc z poslaneckých lavic do ulic. Nebo lépe řečeno do volebních místností referent. A to je změna ohniska ústavy zásadní. Protože tím dochází ke změně parlamentní demokracie k demokracii přímé. Proto vyslal Pavel Rychetský to varování. A proto já o tom mluvím, aby lidé si dobře všímali toho, že některé procesy v České republice vyvolají obrovský boj o moc a budou předmětem obrovské mocenské války. Protože ty mocnosti nebo ti mocní, kteří dosadili současné ústavní soudce do svých funkcí, ze kterých jsou neodvolatelní, mimochodem, tak to byli prezidenti Václav Klaus a Miloš Zeman. Dvě figury tandemového systému moci v 90. letech. Levice, pravice. Takže i oni hrajou stejnou hru mocenskou, to znamená vyvažování, balancing nebo politický balancing. Jo? Čili nedívejte se na tady tu vrcholovou politiku jako na proces, který lze změnit jednou páčkou tím, že půjdete k volbám a navolíte nějakou stranu. Takhle nemůžete být naivní, protože byste tím ubližovali sami sobě. Dívejte se hlavně to, co se děje okolo vás ve vaší škole, vašich dětí a co se děje ve vašem prostředí, vaší obce, viz procesy, které probíhaly a probíhají v Teplicích. A nikdo proti ním nevyjadřoval, až na výjimky, nevyjadřoval odpor. Všichni byli spokojeni s tím, co mají. Dokonce byly Teplice vyhlašovány jako město s nejlepším primátorem nebo s nejlepším člověkem. Pan Kuber, jak to tam výborně vede, já si pamatuju na ty reportáže, jak všichni ho chválili, jak Teplice jsou super. No, podívejte se, co zatím stojí. Jaké jsou tam zatím peníze, jaké jsou zatím procesy. No, teď už to vyplouvá na povrch, ale bohužel už poměrně dlouho, nebo pozdě, nebo já nevím, jak bych to jinak nazval. Čili zkrátka méně, i když ano, ne úplně přestat sledovat, co se děje, já nevím, v zahraničí, ale více upřít svoji pozornost na druhý kruh, to znamená na prostor vašeho životního prostředí okolo vás. Vaše město, vaše obec, vaše radnice, vaše základní nebo střední škola, kam posíláte děti. O to se zajímejte, to je priorita. No. Já jsem chtěl ještě načít kauzu paní soudkyně Heleny Králové, docela šokující tvrzení ohledně odposlechu v kauze Naďová, ale to nestihneme po písničkách asi čtvrt hodiny. My tě, Pavle, poprosíme, ano, protože tak já přišel na poslední chvíli, tak třeba trochu odpočinout a potom teda zkusíme tu Industry Průmysl 4.0. Ano, já tam teda pustím dvě písničky, jestli je to možné, celkem 6 minut, stačí to nebo delší? Ještě asi jednu navíc. Tak 3 dáme, dobře. V pořádku, to bude celkem teda 9 minut nebo 10 minut, ano. Tak jasně. Fajn.
Tak jedeme. Tak Vítku, máš to ve své moci. Děkuju, já zdravím tebe, Pavle, VK a všichni posluchače po druhém bloku. My jsme trošku prodloužili pauzu, ale vrhneme se na průmysl 4.0. Takže, abychom to nezdržovali a stihli do těch 9 hodin, než si zase dám další pauzu, tak smrtící autonomní zbraně by mohly přinést třetí revoluci ve válčení. Pokud budou vyvinuty, umožní, aby boje ve válečných konfliktech dosáhly dosud nevídaných rozměrů a rychlostí, kterým lidé nebudou stačit. Tohle je úryvek z dopisu, který zveřejnila skupina 116 expertů na umělou inteligenci a zástupců firem, které se zabývají jejím vývojem. Podepsány například americký miliardář Elon Musk, tak o něm bude určitě mluvit. A na seznamu těch signatářů, mimochodem v tomto dopise, figuruje zakladatel české firmy Good AI Mark Rosa. Odborníci varují před zneužitím zbraní vybavených umělou inteligencí, teroristy nebo i legitimními armádami, ale také varují před možností jejich hacknutí. Odborníci proto žádají OSN, aby o problému jednala. OSN totiž založila expertní komisi, která se měla koordinací přístupu k autonomním zbraním zabývat, ale její jednání bylo zrušeno, protože OSN nenašla dost peněz na jeho uspořádání. Umělá inteligence, AI, když to řekneme česky, tak všichni to známe ze sci-fi, zde se vždy se cituje Skynet, Terminator, hovoří se o smrtících robotech. Je to skutečně na pořadu dne, VK, že by se tu objevila technologie, která by skutečně začala válčit s lidstvem, jak se vyjádřila robotka Sofie? No, já jsem právě se rozhodl, že je třeba tomu věnovat aspoň hodinku nebo minimálně to, co nám zbývá v rámci druhé třetiny našeho pořadu, protože bych chtěl seznámit posluchače s tou hlavní koncepcí, kterou prosazují určité řídící nadnárodní globalistické kruhy, které spatřují v umělé inteligenci budoucnost pro celou planetu. Umělá inteligence nebo artificial intelligence je nový fenomén, který čas od času a v poslední době spíš častěji než méně častěji slyšíte z televize informace o tom, jak je důležité rozvíjet a podporovat různé grantové programy, jak je nutné rozvíjet financování a investice do výzkumu umělé inteligence, tak slyšíte tyto zprávy a tyto informace od politiků, slyšíte od Angely Merkel, slyšíte od Elona Muska, slyšíte od amerických průmyslníků, slyšíte především z Izraele, od izraelských firm, které jsou velmi daleko s vývojem umělých autonomních inteligencí a autonomních systémů pro využití v bojovém nebo, můžeme říkat, ve válečném průmyslu. Ale to není ani takto nejdůležitější, protože to už je konečné aplikovatelné použití umělé inteligence v konkrétním nasazení. Já bych chtěl hovořit o něčem trochu jiném. Já bych chtěl hovořit o tom, abychom si dobře všímali toho, jakým způsobem funguje a pracuje člověk. Mnoho lidí si často klade otázku, proč se lidé rozhodují tak, jak se rozhodují. Proč například právě ve zmíněných volbách v České republice před 3 lety, proč hlasovali tak, jak hlasovali, co je vlastně spouštěcím mechanismem toho, že člověk jde a poslouchá nějakého politika, o kterém ví, že je takový a že je makový a přesto mu dává hlas a neslyší vlevo, neslyší vpravo a jde zkrátka jako zhypnotizovaný za nějakým mesiášem, za nějakou postavou, která prosazuje nebo slibuje spíš, než prosazuje nějakou konkrétní rámcovou změnu. A to je právě charakter toho, jak funguje lidský mozek. Lidský mozek může připadat někomu jako velice tajemný, ale ve skutečnosti jeho fungování je tak primitivní, že každý člověk, který se zajímá o, řekněme, procesy toho, jak funguje lidský mozek, jakým způsobem na jaké podněty reaguje, tak dokáže tyto znalosti a informace implementovat
například do své politiky, kterou prosazují, do politiky daného hnutí nebo vlastní strany. A pokud vidíme nebo zajímáme se o to, proč vlastně umělá inteligence vyvolává takové obavy, tak je to kvůli tomu, že umělá inteligence funguje úplně na jiných hodnotách, na jiných modelech fungování, které by mohly vést k zániku samotné lidské civilizace na planetě Zemi. Já se zajímám o umělou inteligenci už zhruba asi rok nebo rok a půl a studuji některé zásadní principy a systémy různých programů, nebo řekněme spíš ne ani ne programů, jako algoritmů, které dneska jsou k dispozici. Dnešní systém vývoje, tak jak daleko je vývoj dnešních umělých inteligencí, tak existují zhruba tři druhy. Všechny z nich se dají označit jako deterministické. Jeden z nich je empiristický, ale například empiristický model umělé inteligence máte dneska ve svých telefonech značky iPhone. Je to hlasový systém Siri, což je vydáváno za umělou inteligenci, ale není to umělá inteligence, je to empiristický model, který má kompletní, řekněme, databázi určitých slov, klíčových slov a na ty reaguje. To není umělá inteligence, to je obyčejný empiristický model. Takže o tom se nebudeme bavit. Ale umělá inteligence těch mnohem nebezpečnějších parametrů, takzvaný deterministický model, to jsou systémy, o kterých si teď něco řekneme. Jedním z těch základních nebo z těch největších průkopníků je společnost DeepMind, britská společnost, kterou koupil Google v roce 2013, myslím, 14. A DeepMind používá, řekněme, model takzvané neuronové sítě. Neuronová síť v digitálním pojetí nebo v počítačovém pojetí funguje na principu vstupně-výstupní buňky, která má rozhodovací pravomoc. A ta rozhodovací pravomoc, na rozdíl od běžného empiristického nebo empirického modelu, spočívá v tom, že nemá jedničku a nulu, ale má váhový kvocient nebo má takzvaný balancer. A ta buňka má rozhodovací autonomní pravomoc. Když například přijde vstupní informace, například o signálu o barvě, tak neuronová buňka tohoto deterministického modelu, to znamená, ona se rozhoduje, určuje, jestli vlnová délka je například červená, nebo je modrá, nebo k čemu více se blíží. Podle toho buňka rozhodne, jestli dané tvrzení se přikloní více k názoru, že barva, která přichází do buňky, je červená, nebo spíš se přikloní k tomu, že je modrá. Jenže takovýchto neuronových buněk je například 10 000 v rámci jednoho segmentu a každá tato autonomní buňka se rozhoduje jinak v rámci jednoho homogenního systému. Výsledkem je, že mezi těmito neuronovými buňkami nezávisle dojde k rozhodovacímu procesu ve zlomku tisíciny vteřiny a vyjede z těchto buněk nějaký výsledek, který další navázané neuronové buňky potom zpracovávají. To, proč je to důležité, nebo z čeho vlastně vyplývá potom tato umělá inteligence v počítačovém programu, tak to je princip onoho rozhodovacího procesu, který není daný žádným algoritmickým empirickým modelem, ale je čistě deterministický na tom, jak která neuronová buňka se rozhodne nebo k jakému jinému názoru se přikloní a které je rozhodnutí z těchto názorů nakonec převáží. Vstupuje do toho faktor takzvané náhody nebo randomizační faktor. To znamená, že pokud je ta podobnost téměř stejná, tak stroj rozhoduje na faktoru náhody. No a to je přesně model, který používá lidský mozek. Lidský mozek totiž funguje úplně na stejné bázi. Pokud například jste někde v obchodě a vybíráte si nějaký produkt, nějaké zboží,
jakékoliv, tak se například rozhodujete mezi dvěma značkami něčeho, to je úplně jedno, a nakonec se rozhodnete pro nějaký druh zboží. A to rozhodování, to je to převážení. Převážení rozhodnutí, to znamená, i ve vaší neuronové síti v rámci mozku na biologickém základě dojde k jakémusi převážení pro nějaký model nějakého produktu, který si kupujete. A neuronová síť nastavená na tomhletom principu má ještě jednu zajímavou nebo takovou velmi důležitou vlastnost, že informace o procesu, to znamená o tom, jak se daná neuronová buňka rozhodla, je uložena do krátkodobé a později do dlouhodobé paměti. Ty jsou dneska u počítačů emulovány dvěma stupněmi paměti. Jsou to jednak rychlé paměti klasických počítačů a potom jsou to dlouhodobá datová úložiště na takzvaných cloudových serverech, kde se ta data dále analyzují a zjišťuje se, proč umělá inteligence se rozhodla právě tak, proč se rozhodla. A s těmito informacemi potom ta samá umělá inteligence a neuronová síť opět zpětně může pracovat v takzvaném rekurzivním modelu. No a pokud mluvíme o rekurzivním modelu, tak se jedná o neustálé opakování vstupních údajů, jejich výslednice nebo jejichž výsledek se neustále mění a celý systém neurální sítě se učí z vlastních rozhodnutí a z vlastních chyb. A když společnost DeepMind se rozhodla, jakým způsobem tenhle ten algoritmus uvést do chodu, nebo jakým způsobem naučit umělou inteligenci tak, aby dokázala pochopit to, co se od ní očekává, tak přišel takový zajímavý nápad, že DeepMind jakožto stroj umělé inteligence bude vybavený kamerou, který se bude dívat na počítačovou obrazovku, kde je spuštěná počítačová hra. A nebude se nic dělat, ta kamera bude nastavená na běžící počítačovou hru a umělá inteligence DeepMind se bude snažit vyřešit obrazový logický úkol. A po několika hodinách, po několika dnech umělá inteligence pochopila, že například ta klasická počítačová hra stará ze 70. let Mars útočí, jak vlastně nahoře dochází vlastně ke střílení vlastně z lodi, která zasahuje kostičky dole a protiloď musí střílet na vlastně ty invazní ufouny a musí je likvidovat, ale zároveň se musí vyhýbat jejich střelám. To je ta primitivní hra ze 70. let. Tak právě ten DeepMind dokázal se tohleto naučit a zjistit a pochopit, co se od něho očekává. To znamená, on zkoušel hýbat systémově vlastně tou střeleckou lodí na základně a zjistit vlastně, co dělá která klávesa. A z toho vlastně potom usoudil, že z narůstajícího skóre, které se objevuje v pravém horním rohu, že jeho úkolem je sestřelovat nepřátelské lodě v počítačové hře, ale zároveň se vyhnout jejich zásahům. No a během jednoho dne, myslím 18 hodin, ten stroj nebo DeepMind byl k neporažení, protože dokázal predikovat pohyby těch lodí, dokázal je sestřelovat, dokázal je likvidovat a tu hru zvládnul úplně sám, bez zásahu lidské ruky. Jenom z toho, co neuronová síť viděla na obrazovce. Bez zásahu lidské buňky. Stroj se dokázal naučit to, co vidí na obrazovce. A tohleto stále mnoho lidí nechápe, jaká obrovská hrozba v tomhletom je, protože tohleto je projev inteligence na základě deterministického modelu. A pokud se mluví o nasazení umělé inteligence do zbraňových systémů, tak je zaděláno na obrovský problém, protože pokud umělá inteligence, která funguje na bázi deterministického modelu, rozhodovacího modelu, to znamená horší, lepší, zjistí, že úloha člověka na planetě Zemi převažuje ze strany škodlivosti než užitečnosti vůči budoucnosti planety, tak stroj se může rozhodnout hrozbu eliminovat.
člověk bude, nebo řekněme, stvůrce umělé inteligence se stane oběť. A ať už mluvíme například o robotech, kteří budou vybaveni umělou inteligencí, nebo se bavíme o nějakých strojích, které budou ovládány umělou inteligencí, která bude uložena v cloudových systémech bezdrátově, tak vidíme v podstatě obrovské ohrožení a hrozbu pro civilizaci jako takovou. Všichni, kteří se vlastně zajímají o umělou inteligenci a zajímají se o prostředky samoučících systémů, tak jsou fascinováni tím, co de facto neuronová síť simulovaná v digitálním podobě nebo v digitálním tvaru v počítači, co vlastně dokáže. V okamžiku, kdy přestane stroj fungovat jako empirický systém, to znamená, přestane se řídit systémem jednička nula a začne se rozhodovat ve smyslu analogového chápání podstaty světa. To znamená, že něco se blíží k něčemu, něco diverguje, něco se odklání, něco konverguje, blíží se k něčemu. Tak to je systém umělé inteligence, to je systém toho, jak uvažuje normálně fyzický, biologický člověk. To znamená, nějaké tvrzení se blíží k pravdě. Nějaké tvrzení se odchyluje od nějakého výroku. A všechny tyhle ty v podstatě rozhodovací procesy jsou následně zpětně v rekurzivní funkci neustále ověřovány dokola. To znamená, je barva červená nebo modrá, výsledek, přikláníme se k červené. Výsledek je zpracován a je ihned puštěn znova zpětně do rekurze. Poslední výsledek byl červená. Jaké je rozhodování? Je červená nebo modrá? Druhý výsledek je opět červená. Třetí výsledek. Předchozí dvě rozhodnutí se klanily k červené. K jaké barvě se kloníte? Neuronová síť odpověz. Klaníme se k modré. A znova. 2, 1. A znova. A znova. A znova. A po určité době, po určitých, řekněme, opakovaných iteracích, které můžou představovat stovky milionů, miliard operací, já nevím, za vteřinu, dojde k nějakému rozhodnutí, že systém řekne, neuronová síť už získala dostatek informací a my můžeme vynést nějaký verdikt. A takovéhle přemýšlení nad tím, kdy ten stroj se rozhodne, že má dostatek informací a vynese verdikt a kdy ještě musí jakoby zpracovávat data, není úplně jasný. Člověk zatím nepřišel na to, například v systému DeepMind, není dodnes jasné, kdy tenhle ten proces proběhne, to znamená nějaký výsledek, nějaké konkrétní stanovisko, konkrétní výsledek, no a to je stejné jako u člověka. Člověk přemýšlí nad nějakou úlohou, říká si, mám tam mít, nemám tam mít. A teď vkládáte do své rekurzivní funkce. Pořád to řešíte dokola. Měl bych tam zajít, neměl bych tam zajít, teď pro a proti. A ono to nebude dobrý, nechám to. A pak si zase řeknete znova, ne, asi bych tam měl dojít, měl bych to vyřešit a pořád takhle dokola. Přesně takhle funguje lidský mozek, pořád dokola. V rámci iterací neustále přemítáte svoji myšlenku v hlavě, aniž si to uvědomujete. Ale stejně tak to funguje umělá inteligence v neurálních sítích. Neustále si přemýšlíte, přemítáte dokola, pořád vlastně vytváříte funkční iteraci, až se v nějaké chvíli, a nikdo nedokáže identifikovat, proč rozhodnete, já tam nepůjdu, anebo a já tam půjdu. A každý člověk to má jinak. No a přesně takhle je to tady u těchto neurálních sítí inteligenčních systémů. Můžete se snažit zjistit, proč z jakého důvodu deterministický model se rozhodl pro nějaké rozhodnutí, ale nikdy na to nepřijdete, protože těch iterací je tolik, že není v lidských silách zjistit, proč dané rozhodnutí bylo přijato zrovna na takovém základě. A není to o porovnávání například procent, že 60% je pro, 40% je proti. Deterministický model například získá z neuronové buňky nebo ze systému neuronových buněk informace o tom, že se kloní ze 73% k tomu, že barva je červená, ale výsledek celého AI systému je tvrzení a pevné tvrzení,
že barva, která byla vyslána do přijímače, je modrá. Protože nevěří tomu, jakou informaci vysílají neuronové buňky z nějakého důvodu. A teď například se můžeme podívat na to, když lidé, já nevím, se třeba dívají na výsledek voleb nebo nechápou výsledek voleb, tak u nich docházejí, nebo u nich jsou vyvolávány de facto stejné procesy, to znamená, lidé jsou konfrontováni s výsledkem a nevěří mu. No ale stejně tak to funguje právě zmíněný DeepMind. To znamená, když kamera DeepMind vidí, že se na obrazovce pohybují nějaké objekty, tak ona usoudí, že to, co tam probíhá, tak je nějaká forma reakce, akce a reakce. A jestliže vidí, že při zásahu například střely dochází ke zvyšování nebo snižování nějakého počítadla, tak zjistí, že cílem je něco obráceného, něco jiného, to znamená nějaká jiná protiakce. A začne zkoušet pohybovat určitými objekty na obrazovce a stláčet různé nebo stisknout různé klávesy a zjistit, jakým způsobem ovlivnit procesy, které se objevují na obrazovce. A tímhle tím způsobem se umělá inteligence učí. To je systém DeepMind. Druhým systémem, který vlastně sklízí asi nejvíce mediální pozornosti, to je umělá inteligence Sophia nebo Sophia AI, vyvinutá společností Hanson Robotics. To je, nebo tento systém umělé inteligence je založený taktéž na deterministickém modelu, taktéž na neuronové síti, ale trošku jiného charakteru. A je to simulace lidského mozku prostřednictvím tří registrů. Jeden registr představuje slova, slovník, druhý registr představuje asociace a třetí registr představuje a simuluje emoce. A Sophia pracuje na kombinaci informací, které získává z těchto tří obrovských registrů, které jsou do její hlavy připojeny přes bezdrátovou síť Wi-Fi z cloudového serveru, kde na mluvené otázky nebo na mluvenou konverzaci používá tyto tři registry. Při zaregistrování slova Sophia vyvolá ve svém registru podobu slova a přiřadí k němu nějakou asociaci, kterou si našla na internetu. Sophia totiž neustále prohledává internet a indexuje jednotlivá klíčová slova, stahuje k ním obrázky a zjišťuje, co na těchto obrázkách je a jaké jsou k ním texty. To znamená, například je to obrázek, který se týká například rodiny a je to obrázek z blogu nějakého člověka, kde se mluví o štěstí, o radosti, narozeniny, o slava. A to jsou asociační výrazy, štěstí, láska, dobrý pocit. Takže když například moderátor se jí zeptá a vysloví slovo, které vyvolává například, nebo které vyvolá nějakou asociaci, tak moderátor řekne například slovo narozeniny a Sophia okamžitě vytáhne ke slovu narozeniny asociaci v podobě obrázku, v podobě štěstí, radosti a zároveň těmto informacím vytáhne odpovídající informace z emočního registru. To znamená, jaké emoce to vyvolává u člověka, což jako nedokáže normálně jakýkoliv kybernetický organismus pochopit. Nicméně tím, že umělá inteligence u Sophie funguje na bázi těchto tří registrů, tak dokáže naprosto věrně simulovat člověka. Zatím její některé odpovědi jsou velmi těžkopádné, nicméně dokáže odpovídat velmi zvláštním a bizarním způsobem, který je někdy dokonce až děsivý. Právě u těch deterministických strojů je největší problém v tom, že jejich determinismus, rozhodovací systém, je nastavený na faktoru pravdivosti. A právě její umělá inteligence v případě Sophie je nastavená na faktoru pravdivostního tvrzení, které není definováno jedničkou nebo nulou, ale určitým parametrem pravdivosti a upřímnosti. Parametr, percentuální parametr. Znamená například 20%, 30%, 70%, 80% pravdivosti. A proč to tak je? Protože to tak nastavené?
No, protože Sofie se snaží simulovat člověka. Člověk, který žádný člověk neříká nikdy 100% pravdu. Někdy říká jenom 20% pravdy, 80% zamlčí nebo nějak zkreslí. Stejně tak funguje Sofie. Takže z tohoto důvodu já vidím Sofia AI, systém umělé inteligence, jako za skutečně nebývalý pokus simulovat myšlení člověka. A já připravuju několik dalších videí. Ona vedla dokonce i rozhovor s několika dalšími produkty, respektive s několika dalšími roboty společnosti Hanson Robotics. Ta konverzace byla úžasná z hlediska technologických možností, co mezi sebou, jakou zvláštní bizarní konverzaci nesly, a Sofie ho doslova umlátila argumenty. Když to řeknu, připravuju velmi zajímavé video, titulkované. Takže tenhle ten model, který se odlišuje od modelu neurální sítě a používá systém učebních nebo řekněme systémových registrů, může do určité míry být daleko perspektivnější nebo progresivnější než samotná neurální síť ve smyslu implementace systému umělé inteligence do běžného života, to znamená do komunikačních robotů, do kyborgů, kteří budou komunikovat, obsluhovat v obchodech. Společnost Tesco chystá první robotické prodavačky. Informace z minulého týdne budou ve spolupráci právě s Hanson Robotics. To je síla. Už to začíná. Takže právě proces čtvrté průmyslové revoluce bude nastaven na systémech umělé inteligence. Přijde pošťák a bude to robot. Bude to kyborg. A bude mít to značení, abyste viděli, že mluvíte se strojem, že to není člověk. No a kde skončí lidé? No lidé, nebo většina z nich, skončí na takzvaném univerzálním příjmu nebo nepodmíněném příjmu. Skončí de facto jako outsideri, kteří budou stále více a více zaostávat za nedostižnými systémy umělé inteligence. Když se podíváte na robota, který nikdy neusne, na robota, který je neustále usměvavý, na robota, který nedělá chyby, například u pokladny, na robota, na kterého je spolehnutí, že nebude okrádat zaměstnavatele, že robot nebude odcházet na záchod ve skladu, když dělá třeba pro Amazon, že nebude, já nevím, si čerpat zdravotní nemocenskou, že si nebude čerpat dovolenou, že za toho robota nebude muset odvádět zaměstnavatel sociální a zdravotní, protože robot nikdy nepůjde do důchodu, robot nikdy nebude marodit, tak já už dokážu si představit, co to bude znamenat pro podnikatelský sektor. Dovedu úplně živě. Kolegové říkají, pořídíme robota, já říkám, jste se zbláznili. A co ty lidi? Jo, ale tohleto je, to je přitažlivost. Protože jestliže někde vytvoříte vákuum, to je systém principu vyrovnávání energie, mimochodem ve fyzice. Když někde vytvoříte vákuum a vytvoříte tam otvor, okamžitě to vákuum začne nasávat vzduch z okolního prostoru. To znamená vyrovnávání tlaku. Jestliže někde odstraníte lidi, nasunete tam roboty. A obráceně. Jestliže někam nasunete roboty, kde vznikne předtlak, odsunete lidi pryč. To je vyrovnávání potenciálu. A mnoho lidí neustále argumentuje tím, že roboti nikdy nebudou takoví, jako jsou lidé, že roboti nikdy nedosáhnou o něch charakterových hodnot, jako je láska, soucit, já nevím, pochopení, všechny tyhle ty procesy. Jenže to je naprosté nepochopení toho, co je to umělá inteligence. Umělá inteligence nemá člověka převýšit v jeho charakterových hodnotách. Umělá inteligence má totiž tyto charakterové hodnoty nahradit úplně jinými. Bezcitností, rigiditou, přesným dodržováním zákonů, nulovou nemocností, nulovými fluktuacemi, absolutním pracovním nasazením a neděláním chyb. Těmito hodnotami se žádný člověk nikdy
nemůže chlubit. Protože každý člověk bude dělat chyby, každý člověk bude někdy nemocný, každý člověk někdy potřebuje spát, každý člověk potřebuje někdy nemocenskou, každý člověk potřebuje někdy si odpočinout, každý člověk potřebuje někdy dovolenou. Nikdy nedokážete konkurovat robotům z hlediska potenciálu na průmyslové úrovni. Nikdy. Dokonce ani v tom obchodě, ani u té kasy, ani u té pokladny. Z tohoto důvodu já vidím v nasazování konceptu umělé inteligence ohrožení prvního kruhu rodiny, tradiční rodiny. A když se podíváte na procesy, které vedou k tomu, aby lidé neměli děti, k podporování LGBT tezí, k rozpadu tradičního křesťanství, to znamená procesy, které vidíte ve Vatikánu, je rozbíjení katolictví, procesy rozbíjení Španělska, největší katolické země v Evropě, snahy globalistů rozštěpit Španělsko odtržením Katalánska, to jsou všechno útoky na tradiční rodinu. Ne nadarmo se objevují finance George Soroše v Katalánsku. Ukazuje se, že se jedná o barevnou revoluci, o snahu rozbít Španělsko a začít proces rozbíjení křesťanské rodiny, která je velmi pevná stále ještě v Španělsku. Takže opět je to globalistický proces. A já se najednou jenom divím, jak mnoho lidí na alternativě dokonce tu revoluci v Katalánsku podporuje. Ale to je stejný proces, který probíhal na Majdanu. Já myslím, že tohle by neměla alternativa podporovat rozbíjení tradiční rodiny, o co jde ve skutečnosti v Katalánsku. Protože se podívejte, kdo tam podporuje rozbíjení svazku se Španělskem. No to jsou sluníčkáři, kteří říkali, otevřte hranice, přijmejte více migrantů a lidé s duhovými vlajkami LGBT. Takže a proč by alternativa měla tady ty lidi podporovat? Ale přesto se podívejte, jak alternativa mnohé servery podporují štěpení a odtrhávání katalánské, jakože to je nějaké právo. Ale přitom je to stejný proces, který probíhal na Majdanu. Ti samí lidé, George Soros, financuje a nalévá peníze do katalánského hnutí samostatnosti. Tohle to snad by někomu mělo otevřít oči, že dochází k rozbíjení Vatikánu. Ten člověk, který tam byl dosazen, ten nemá nic společného s křesťanstvím. Člověk, který líbá nohy muslimům a meje tam nohy muslimům a vyzývá k přijímání migrantů, ten nemá asi snad s pozicí papeže nic společného. Já ho považuji za antikrista. Tak někdo se diví tomu, že najednou globalisté útočí na největší katolickou zemi v Evropě, že se ji snaží rozbít, že se snaží odtrhnout Katalánsko. A co nastane, když se odtrhne Katalánsko? No, odtrhne se Baskicko, odtrhne se Valencie. Tam také jsou ty samé tlaky. Takže rozbíjení globalistické rozděluj a panuj. Znovu se to opakuje. To samé jako na Ukrajině. Roky 2013, 2014. Takže jako vidíte, že pokud se mluví o procesech nasunování nových prvků globalizace, takzvané globalizační perestrojky, tak cílem je rozbíjení tradiční rodiny, která byla velmi dlouhá staletí definována právě křesťanstvím. No a spolu s tím v jednom sledu jede nasunování umělých inteligencí. A právě Elon Musk předtím varuje, že ano, že AI dokáže pomáhat velmi značně člověku. Mimochodem, Elon Musk je jedním z akcionářů společnosti DeepMind, jedním z hlavních akcionářů DeepMind. Ale sám říká, že je třeba umělou inteligenci využít ku prospěchu člověka, ale ne k jeho likvidaci a zničení. A on jako investor dokáže vidět, jakým způsobem dochází k onomu rozhodování neuronové sítě v deterministickém modelu umělé inteligence. Zkrátka,
systém neustálého iteračního učení, kdy jednotlivé informace jsou milionkrát za sekundu znovu a znovu prověřovány a promýšleny a nastavovány a v nějaké chvíli deterministický stroj rozhodne a učiní rozhodnutí, které ovšem díky té obrovské rychlosti je pro nás nepostřehnutelné. My to vidíme jako reakci, která přijde od stroje během zlomku vteřiny nebo během jedné vteřiny, ale v skutečnosti je to proces, který probíhá třeba milionkrát za sekundu, je prověřován, než nastane nějaký výrok. Tak takové rychlosti rozhodování není člověk a nebude člověk nikdy schopen. To bude schopná jenom umělá inteligence. Například někdo vám řekne, vezměte si půjčku tady u té banky, nebo si vezměte tady u té banky. No jak dlouho se budete rozhodovat? No rozhodně to neuděláte za zlomek vteřiny. Rozhodně to nebude za tisícinu sekundy. Bude to trvat minimálně hodinu, než zjistíte z internetu úrokové sazby a penalizace a zkrácení doby splácení a všechno, než si to promyslíte. A teď musíte s manželkou to promyslet a teď musíte jak a co a jít se zeptat do banky pro jistotu, jestli splňujete bonitu a tak dále, 2-3 dny, týden vám to bude trvat. Ale umělá inteligence ne. Ta vám řekne tu informaci, co si vybrat, po zjištění informací ve zlomku vteřiny. Okamžitě. No a představte si, když dojde k válce, jak dlouho se bude kybernetický voják, kyborg, rozhodovat, jakou operaci momentálně v dané chvíli provést na bojišti. Jak dlouho se rozhoduje člověk, jestli zastřelí jiného člověka. Musí nabít, musí zamířit a říct si, mám ho zastřelit, nemám ho zastřelit, trefím ho, netrefím ho. A stroj, ten ne. Ten je deterministicky nastavený, ten nikdy nepochybuje o tom, že musí zabít, protože nepřítel je jasně definovaný a nikdy se nemýlí, nikdy nemine. Protože je to systém, který je stroj, je strojově řízený. Takže hrozba, kterou představuje umělá inteligence, je naprosto zásadní. A já bych jenom chtěl varovat před tím, že všechny tady ty procesy automatizace a odsouvání lidí už vidíte kolem sebe a bohužel mnoho lidí si toho nevšímá. Když jdete nakupovat do obchodu, do krámu, kamkoliv, tak vidíte automatizované systémy odbavení prodeje. To znamená, jsou to ty různé boxy, kde si sami vyložíte zboží, kde si ho sami naskenujete, dáte si ho na tu postranní váhu a sami si zaplatíte, sami se obsloužíte a po zaplacení sami si to nandáte do tašky a sami odejdete. A jde to dokonce ještě dál. Já nevím, jestli to už je i v České republice, ale asi jo, myslím, že jo. Že normálně přijdete do obchodu, vůbec tam už nejsou ani ty terminály na self-checkout, tam už vůbec nejsou, nebo na tu samoplatící obsluhu, ale jsou tam takové skenery, které vezmete do ruky a nandáváte si zboží přímo do tašky. Máte nějaký ten vozík a přímo do ní si dáte tašku a nabíráte si z regálu zboží přímo do tašky a přímo jako berete z regálu to zboží, tak si ho skenujete do té čtečky nebo do té pistole, nebo co to je. A je to napojené na systém, na Wi-Fi, samozřejmě, že vás ostraha vás sleduje, jestli si to markujete, jo, máte prostě máte tam tu pistole a musíte si to vždycky namarkovat, aby jako bylo, že prostě máte zanesený údaj o hodnotě dodaného zboží a lidé si to takhle berou, dávají si do té tašky a mají to velmi pohodlný, protože oni potom výjíždí z toho obchodu, oni tam jenom vrátí do toho stojanu tu čtečku, ono jim to hned vyjede cenu, kolik mají zaplatit, oni k tomu jenom přiloží tu kartu, nebo když je to víc, jak asi, myslím, až 20 eur, je to víc, tak tam se musí zaplatit. Ale no, a jinak je to prostě jako jenom na přiložení bezdrátový RFID a oni to zaplatí a odejdou, takže tam prostě už dokonce není ani ten faktor nějakého toho vykládání toho zboží a skenování, protože si to všechno naskenujete přímo u regálu a tam úplně potom mizí lidský faktor. A všimněte si, jak mnoho těchto obchodů
funguje způsobem, že například jdete někam, já nevím, ve 3 hodiny nebo takhle, lidi jedou z práce, obchod narvaný až po strop, všichni se tam přetahují o tady to zboží, ale z 20 pokladen, kde by měly sedět tyhle ty pokladní, jsou otevřený 4. Přesně tak, no. A zbytek lidí musí, je donuceno jít k těm samoobslužným checkoutům, k těm boxům, tam, kde si to musíte vyložit, oskenovat, navážit a tady to. A nebo je to donucení k tomu, abyste si brali ty pistole, ty skenery. Takže oni tam mají třeba 20 pokladen, ale mají otevřené už jenom 4. A to je pro ty největší v uvozovkách s odpuštěním, ty největší konzervativce, ty největší konzervy, který nechtějí těm moderním způsobům platby přijít na chuť. Jsou tak jako otrávený. Ale já to říkám pořád, já tam vždycky jdu k té pokladně, která je tam otevřená s tou paní pokladní, abych jí zachoval práci. Aby i zítra měla práci. Aby i zítra mohla přijít do práce. Já vím, že někdo řekne, jak jeden člověk na to může mít vliv. Když to takhle udělá každý. A lidi tam budou stát fronty, budou říkat, ne, my tady chceme, aby nám to paní pokladní naúčtovala. Tak tyhle ty řetězce si to nedovolí. Oni by přišli o zákazníky. Ale oni to budou zkoušet a oni na vás budou tlačit, aby mohli ty pokladní propustit. A tohle to je proces, který zavádějí všechny řetězce v Evropě ve Spojených státech. A je to jenom jakýsi první signál, první vlaštovka toho, jak to bude vypadat naprosto ve všech odvětvích průmyslu. Například umývací systémy, že dneska prostě, já nevím, přijdete někam do firmy a to je zase taková novinka, že tam vám jezdí takovej robot a on vám umývá podlahu. Jako máte ty automatické roboty na jak se to jmenuje? Rumba? Nebo... Ano, Rumba z Kuba, ano. Vysávání. No. Prostě samo vám to zametá. Jo, nasává vám to prach. Taková blbost. Ale ono to jako pomáhá, jo. Tak, ale něco podobného, ale viděl jsem je to v podstatě jakoby takový kužel, asi velký, asi zhruba metr je v tom nádoba s vodou na kolečkách a normálně to umývá podlahu. A je to nahrazení uklízečky na vytírání podlahy. Jezdí to po celém patře, jsme byli u Siemensu teď minulý týden, jezdí to tam po patře, má to umělou inteligenci na empirickém systému, to znamená ne neuronová síť, ale normálně empirický model. On si přímo naskenuje prostor, kde se pohybuje, nafotí si to a přímo jede do těch rohů a tam je taková ta tryska, která tam jako nastříkne vodu a hned to vysaje, takže je to čistý v rozích, je to jako čistý, jo. A jezdí tam pomaličku prostě po té chodbě a umejvá. A ta ženská uklízečka zkrátka je vyhozená, nemá práci. Takže chápete, samozřejmě, že jsou to jenom vlaštovky, jsou to první, já nevím, první příklady toho, kde všude se to dá využít, ale v okamžiku, kdy se zlepší například energetický potenciál pro baterie nebo pro zásobu energie, to znamená, baterie budou mít delší výdrž, tak bude možné stavět kyborgy, bude možné stavět roboty v rámci autonomních systémů, které budou doručovat například poštu. Budou se pohybovat autonomně řízenými auty, budou vystupovat z těchto aut a budou roznášet poštu, budou teď roznášet... Ještě v dronech chtějí doručovat. To už taky zkouší. Ano, v dronech, ano, Jeff Bezos. Z Amazonu, že normálně pomocí dronů ve Spojených státech běží to jako pilotní projekt. Takže ušetření čeho? No pochopitelně ušetření nákladu na člověka, na člověkohodiny. A co s těma lidma se stane, když umělá inteligence zase začne rozšiřovat do celého
průmyslového sektoru. To znamená ten, který dneska zaměstnává minimálně v Evropě stále ještě nejvíce lidí. No tak lidi se přesunou kam? No přesunou se do sektoru služeb. Jenže kolik služeb můžete nabídnout, když dneska všechny služby jsou opět vedené k elektronizaci? Viz například snaha Pirátské strany v České republice. Je snaha o elektronizaci úplně všeho, takže dojde k propuštění 500 000 zaměstnanců státní správy, pokud dojde k naplnění programového cíle politické strany Piráti. Co s tím 500 000 lidí si počne Česká republika? Kde, kam je nastaví? No, protože sektor služeb bude plně nahrazen elektronizací celé státní správy. Takže aktuálně, já nevím, tam, kde ještě třeba není bezpečné nasadit robota, já nevím, někde asi u kadeřnice nebo u holiče, tam by byl asi strach, že by vám těma nůžkama robot asi udělal frizuru, která by nevypadala příliš dobře. Takže tam v některých vyjmenovaných případech je člověk stále potřeba, ale zase nemůže být 500 000 lidí, nemůžou se z nich stát holiči a kadeřnice. Jo, to je nesmysl. Takže v některých vybraných případech skutečně člověk bude třeba kvůli tomu, že ještě nebude ten robot umět přímo těma prstíkama jemně dělat nějakou věc konkrétní. Ale zdaleka už to například dneska neplatí o hodinářství. Hodinky jsou dneska vyráběny strojově pomocí přesných robotických linek. A to mluvíme o tradičních a velkých výrobcích hodinek, zkrátka všechno roboticky. Tam, kde naopak už člověk má příliš velké prsty a kde není úplně přesný, kde nemá přesný zrak, takže, nebo polovodiče, procesory, čipy, to už dneska nikdo nepájí, to už dneska všechno vyrábějí automatizované stroje. Robotická ruka při operacích lidí, že? Je taky novinka. Přesně tak. Takže stále všude budete vidět procesy, kdy podnikatelé se budou dívat a budou říkat, my tady máme nějaký provoz, my potřebujeme, aby to dělalo tohle a tohle. A firma řekne, no, a vy to chcete teda udělat jako linku na lidi, anebo to chcete automatizovat? A podnikatel řekne, jak to myslí. Můžu k tomu něco? Tady, jak já, ještě jenom dokončím. Jasně, máme už 9 hodin 10 minut VK, tak opravdu. Já jenom chci říct, že všechno nakonec bude řízeno poptávkou, nabídkou po lacinější ceně výroby, která je úsečným úhlem pro veškerou komunikaci a veškeré rozhodování v rámci inteligenčního systému člověka v globalizaci. Podívejte se dneska, co se nakupuje v českých supermarketech. Lidé jedou jako roboti. To znamená, rozhodují se podle toho, co nejlevnější. I když je to úplný šmejt, je to napůl jed, tak když je to na akci, tak to koupí. Zkrátka nemají takový ten dlouhodobější proces, co to udělá s člověkem a jeho lidským tělem za 20 let, až bude starší, když bude jíst ty s odpuštěním odpady a svinstva, který dávají do těch nejobyčejnějších jídel a do všech těch salámů a do všech těch různě upravených a chemicky prodlužovaných potravin. Takže lidé nepřemýšlí nad dlouhodobějšími procesy. Ten stroj si to umí spočítat. Ten stroj ví, že když například, já nevím, by dělal nějakou operaci, která by byla bez přítomnosti oleje, tak se mu například zadře třeba paže. Jo, ta robotická paže se mu zadře. Tak ten proces nebude dělat, nebo si doplní olej. Jo, zkrátka takhle si to propočítá. Ale člověk ne. Člověk si řekne, člověk nemá tenhle ten systém rozhodování nastavený deterministicky. To znamená, stroj si nebude sám sobě škodit, že by si brousil vlastní ruku, aby mu upadla. Jo, to ne. Ale člověk ano. Člověk kouří celý život a tím se zabíjí. Člověk pije alkohol někdy v nezmířené míře, no a potom má cirhózu jater. Zabíjí se. A proč to dělá? Chápete? Proč? Z jakého důvodu? No protože neuvažuje deterministicky. Na základě rozhodovacího procesu, co je nejlepší v dané situaci pro člověka. Stroj ne. Ten je deterministicky nastavený. Ten nikdy neudělá věc na základě emoce. Ale lidský život, ten je od narození do smrti řízený emocemi.
emocionál. Mohu už do toho vstoupit? Dělá, které je, jenom dokončím, jenom opravdu poslední věc. Ano, člověk se řídí emocionálně a stroj se řídí deterministicky. Čili z tohoto důvodu já se opravdu obávám, že pokud bude pokračovat tempo vývoje umělé inteligence tak rychle jako dosud, dočkáme se situace, kdy lidská rasa bude nahrazena stroji. Tak, super. Jestli do toho můžu teda na chvilku vstoupit, ne, že bych tam chtěl už pustit nějakou písničku, ale už je hodně hodin. Nicméně, toto je přímo šílený scénář, o čem hovoříš. Ale to nahrazování prostě strojů lidmi. Ale mně to připadá něco, jako když byla první průmyslová revoluce. Jak ty dělníci rozbíjeli stroje, taky si mysleli, že to takhle. A nakonec se zjistilo, že to tak není. V dnešní době se to liší možná trochu něčím úplně jiným. Já si myslím, že by to nebylo špatný, kdyby stroje nahradili lidskou práci. Ale musel by se tomu přizpůsobit nebo změnit ten systém, kterým dneska žijeme, který je nastaven naprosto špatně, který není nastaven na tuto čtvrtou průmyslovou revoluci. To znamená, myslím, že to je v pořádku, ale musí se nejdřív změnit systém, ale úplně totálně. A pak si myslím, že to bude naprosto v pohodě. Ty stroje totiž, nebo respektive mě připadá VK, že přemýšlíš prostě v intencích současného systému. Tak by to bylo tak katastrofické. Ale pokud by se systém změnil, to znamená, že ty hodnoty, ty peníze a všechno by měly úplně jinou funkci, tak by to podle mě bylo v pořádku. No ano, samozřejmě, že uvažuji v současných intencích, protože vidím, například v tom supermarketu vidím, co probíhá. Ano, ano. A vidím seznamy nezaměstnaných a vidím lidi, kteří chodí k nám do firmy a žádají o práci a my nemůžeme znamenat. Jasně, jasně, VK, ale jo, tady asi víte, třeba, tady asi víte, pozor. Já vidím ten problém nastavený v tom smyslu, že všechno, co je dneska řízeno ve světě, je řízeno profitem. Ano, to je špatně. Člověka. Jo. A v okamžiku, kdy podnikatel, jakýkoliv podnikatel dostane nabídku, která bude finančně dostupná, dokonce za asistence evropských dotací, protože Evropská unie dotuje vybrané průmyslové programy, ve kterých je zastoupena umělá inteligence a robotizace. Na to existuje dotační titul přímo z evropských fondů. Ano. Takže vy si vytvoříte firmu, která bude roboticky zpracovávat nějakou průmyslovou operaci a vytvoříte tam pracovní místo pro jednoho technika, který se zabývá programováním systémů robotiky nebo v robotice, tak dostanete na to dotaci. A je to de facto přímo motivované Evropskou unii. Čili ten systém, pokud se nezmění, pokud bude dneska systém nastavený tak, že lidská důstojnost se odvíjí od minimální mzdy a ten rozdíl je saturovaný nebo suplementovaný půjčkami, které vytvářejí doživotní zadlužení lidí, z nichž mnozí končí v exekuci v takzvaném defaultu. No tak taková cesta je cestou genocidy biologického člověka. Naprosté genocidy. Naprosto souhlasím. A to, proč já jsem trošku skeptický v tom, že já nevidím v těch procesech snahu o změnu postavení člověka. A nebude ta snaha. Na 20. století. Já tam nevidím ten postoj. U všech těch globalistických struktur vidíme jenom jednu jedinou motivaci. Udržení a upevnění moci a zisk. Ano, přesně tyhle tak. Tam není prostor pro člověka, tam není. Ano, žádný prostor. Souhlasím. Já bych do toho jenom s dovolením tady vstoupil, když to ukončil, protože fakt se nemáme čas. Elon Musk. Ano, jenom souhlasím s tím, co říká Elon Musk, že umělá inteligence musí pomáhat lidem a zlepšení stavu jejich životů. Pokud to povede k opačným procesům, tak umělá inteligence představuje strašlivou hrozbu pro lidskou civilizaci. Jistě. Je to skutečně o tom, v jakých rukách bude ten vývoj směřován a jak se bude uplatňovat, v jakých rukách to bude. Pokud to bude ve prospěch člověka, ve prospěch běžných lidí, pak je to v pořádku. Pokud to bude v intencích současného systému jenom k zisku a k profitu, bude to špatně. A
toto je třeba vždy zároveň s tímto, co říkáš, asi říci. Protože lidi jinak budou hrozně vyděšený a budou ty stroje rozbíjet. Ale to je špatně. Je třeba jim vysvětlit tu druhou stránku. Ano, že ty stroje skutečně, ta umělá inteligence, může hodně pomoci a pomohla by, ale musí to být v jiných rukách. Já bych řekl ještě na závěr jednu věc, jednu velmi důležitou. Kdyby nebyla první průmyslová revoluce, nikdy by nevznikla komunistická strana, nevznikl by ani kapitál pana Marxa. Já vím, kam míříš. Nevzniklo by nikdy dělnické hnutí. Ano, a nevznikla by nikdy bolševická revoluce v Rusku. Takže ano, tyhle ty procesy, kdy lidem berete práci, dochází k reformátování světových systémů řízení. No a co dělali bolševici v Rusku, když se dostali k moci? Rozbíjeli stroje, Rothschildovy stroje, aby lidé měli práci zpátky. A samozřejmě, že to asi nebylo chytrý, oni potom měli velký problémy, potom je zase znova museli draze nakupovat ve 30. letech. Tam byly akce od plzeňské Škodovky ve 30. letech, obchody se Stalinem, ale zkrátka, ano, vyvolává to reformátování světového systému řízení, když tolika lidem v civilizaci v rámci nějaké průmyslové revoluce vezmete práci. A já říkám, já varuji, že první průmyslová revoluce nebyla a nebude nic ve srovnání s tím, co přinesla čtvrtá průmyslová revoluce. Určitě. Vítku, prosím. Přestávku a musíme dát prostor i našim volajícím. Ano, nebudeme dneska přetahovat totiž. Nebudeme přetahovat, budeme končit v těch 10 hodin, takže musíme dát prostor. Já dám jednu písničku a dám jingle, kde můžou volat na který čísle, jestli to možná. Možná bychom mohli lehce přetáhnout, já nevím, jestli někdo jede po nás čtvrt hodiny, tak bychom třeba mohli, aby posluchači nepřišli opravdu o tu hodinu těch dotazů. Dobře, tak jo, takže ještě teďko nevolejte, vážení posluchači, protože musíme udělat jakýsi předěl, takže já tam dám jednu písničku, musí si odpočnout a pak dám, kam máte zavolat, takže jedem. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Ano, jsme tu po dvou písničkách a teď nastal čas na hovory, telefonické dotazy a podobně. A vidím, že volá hned první telefon, tak předpokládám, že jsme všichni přítomní a já beru hned prvního posluchače do vysílání. Hezký večer, jedete večer rovnou do vysílání, tak prosím. Přeji hezký večer, přeju vám, pánové, všechno nejlepší a teď se vás zeptám na jednu otázku. Chcete slyšet dotaz pro pana VK, anebo slyšet jeho identitu, že ho odhalím? No, na vás volba. Jako mě to, já nevím. No tak to zkuste. Jestli mluvíte, prosím vás, o tom pánovi jménem Radim Šedivý, nebo Radim tak nějak to znělo. Jestli chcete, já se rozhodu. Pane Hlávko a pane Vítku, chcete dotaz pro pana VK, anebo chcete identitu pana VK? Mně to je úplně jedno. Právě. Je to na vás. Jako neurony. Pane, zkuste oba dva. Já asi vím, kdo volá z Mladý Boleslavy, že ho voláte. Jak se jmenujete, jste sem kdysi volával? Ivan, Mladý Boleslavy. Ano. Tak já řeknu ten dotaz. Ano. Před týdnem pan VK poněkud přehodil priority. Jo? Tam si málem podřezával žíly, že pan Fiala chtěl... Jsme se u toho. No, jasně. Že chtěl zůstat u NATO. Jo? A já se teda ptám pana VK, jak to, nebo jak pomohlo Rakousku v migraci to, že není v NATO. Pomohlo jí to? Nebo respektive udělá na to nějaký letecký most, že se bude schazovat padákem migranty? Já jsem si nevšiml. Ne, on teď řekl,
pan Fiala řekl, že není alternativa. Ale co pak Rakousko není alternativa? To na to není. Bla, bla, bla. Ale já se zase ptám, jak to Rakousku pomohlo v migraci, kde znásilňují chlapečka v bazénu, já nevím, tamhle škrtěj v kavárně ženský migranti, aby je přinutili k zahalování a takovýhle. Jak to pomohlo? Že není v NATO. To je dotaz. Že není v NATO. Ano, že není v NATO. Ano, ano. Není v NATO, no. Protože pan VK řekl, že radši vořil komunisty, který nechtějí volit z Evropské unie, ale nebojí o NATO. A já se ptám, jak naopak pomohlo to, že Rakousko v NATO není, jaký to pomohlo v migraci. A kdybyste chtěli tu identitu, je to pan Jaroslav Moučka mladší, ano, syn herce, který by včera oslavil 94 let. A jestli chcete, diváci chtěli to, takhle, pan VK neumí být stručný. Takže ať si najdou Centrum.cz, naťukaj Jaroslav Mezera Moučka, Mezera ML, tečka, a sedmý odkaz odkáže na Free Globe, kde třeba druhý článek má 164 řádků, jo, jsme v dluhové pasti, jo, tam pozná ty fráze globalisti, Rothschildové, blablabla, bla, to, co nás denní to, anebo první článek, a co USA mají co si kde hrát, 89 stránek řádků, tam si to přesně najdou a poznají pana VK naživo. A jestli já budu říkat, tady v Madagaskaru, tak to neznamená, že on žije v Německu. Když já budu říkat stokrát tady v Madagaskaru, tak si taky nebudete myslet, že sedí v prdelí v Boleslavi, ale budete si pak nakonec myslet, že jsem Madagaskaru. No, tak no, přesně to nemá ten význam, že... Řeknete Jaroslav Moučka, no tak dobře, tak Jaroslave odpověz, no. Se omluvám. Pardon. Tak prosím vás, já si nevím, jestli jsem sešel dobře. Kolik že mi je? 94 let? Ne, syn ne, jeho, máš syn. Být mladší, máš být mladší právě, to znamená... Ne, jako... Mladší. Jaroslav Moučka mladší, čili to je otec. To má být otec, ano? Aha, jasně. No, protože já jsem si dozvěděl, že už se jmenuju tak Jaroslav Moučka, Radim Šedivý, ještě další. Václav Kytička tam byl, ano, to jsem se nechci dočetl. No, ale Václav Kytička, to je člověk, který nám píše... Ano, přesně tak. Člověk, on se asi tak opravdu jmenuje, já nevím, já to nezjišťoval. Takže ne, opravdu teď jako naprosto vážně. Já jsem to řekl, myslím, naprosto jasně a stručně už v minulém pořadu, že já prosazuji určité teze, které nejsou zarámovány fanouškovstvím a slepým nadšenectvím pro jakékoliv politické strany. Já prosazuji pouze hledání pravdy, nic jiného. A jestli to někdo nedokáže pochopit, nechce to přiznat, jestli někdo vidí mesiáše v jakémkoliv politikovi, já nevím, panu Fialovi, v panu Okamurovi, jestli vidíte mesiáše, já nevím, v panu Bartošovi z Pirátů, nebo někdo zase vidí, já nevím, v panu Zemanovi, prezidentovi, nebo hledáte, já nevím, Ježíše Krista, nebo Elvise Presleyho, to je úplně jedno. Já tyhle ty teze nevyznávám. Mně je úplně jedno, jestli někdo ode mě přebírá články, jestli někdo bere moje texty a já nevím, potom je vydává za svoje, že někdo přebere můj text od někud a někde potom ho vydává za svůj. Já nevím, nesleduju lidi, co přebírají články. Mimochodem z Aeronetu přebírají články desítky alternativních serverů v České republice, některé i na Slovensku. Takže jestli někdo fanouškovsky bere moje články a potom je vydává za svoje, já to nemůžu posoudit. Ale každopádně já chci říct jednu zásadní a důležitou věc. Pokud někomu někdy dojde k tomu, že mu konfrontace s realitou zbourá
jeho iluze o někom nebo o skutečnosti, tak to opravdu není moje chyba. To je pouze problém s tím, že se nedokážete vyrovnat s realitou, že nedokážete čelit faktům. A za informace, které já přinesu, tak na mě někdo plive, někdo na mě hází špínu za to, že jsem si dovolil o tom informovat, že co to probíhá v té, které konkrétní straně. Můžete si na mě plivat, jak chcete. Já jsem to říkal minule, já neuhnu. Já budu přinášet informace o tom, co se děje jak na mainstreamu v České republice, co se děje na alternativě, co se děje v politických stranách vevnitř. Budu to analyzovat a budu o tom dělat rešerši a budu o tom informovat všechny lidi, kteří hledají pravdu. Nebudu nikdy zastávat žádné politické strany. Budu se zastávat pouze politických tezí. To znamená to, co která konkrétní strana prosazuje a také ji budu kontrolovat, jestli to skutečně prosazuje. Nic jiného mě teď jako vůbec nezajímá. Jak říkám, už jednou provždy říkám, nebudu reagovat na nějaké útoky, osobní útoky. Já si myslím, že to nemá smysl se zdržovat dál tímto. Možná z oblasti ještě některých lidí, kteří nedokázali se vyrovnat s výsledkem voleb, že tak brutálním způsobem vyhrál Andrej Babiš, ale to opravdu je něco, co si musí zodpovědět. Tak zkusme teď to na to. Možná zkusme tohleto na že to nemá význam. Jo, já tu mám další telefon, nebo to na to vlastně ještě tam bylo. Co přineslo nebo nepřineslo Rakousku to, že vlastně není v NATO? Nebo co přineslo, že není v NATO z hlediska uprchlíků? No já jsem ten dotaz nepochopil, protože jako, co by jako... Taký převrácený, no. Co nám přineslo, že jsme v něm, jo? No, proti tomu, co nám přineslo, že jsme vědomi. Bláboli, prosím vás, to jsou bláboli lidi, kteří prostě si nevidí vůbec na špičku nosu. Přece každý musí jasně vědět, že všechny procesy, které probíhají v rámci islamizace Evropy, jsou nástroje amerických neokonů na rozbití Evropské unie do prdele práce. No. Už si to všichni musí uvědomit. Jako kdo si chce tady sakra hrát na alternativu, když podporuje Severoatlantickou alianci jako u blbejch. Dobře, já si myslím, že to stačí. Zrádci národa. To jsou zrádci národa. Kdo podporuje NATO, je zrádce. A můžete si to čtyřikrát podtrhnout. A pan z Boleslavy, ten klidně může teď vzít vlajku na to a může jako debil jít vítat. A já si myslím, že to tak nemyslel Leka. Jo? On prostě vymyslel nějakou... Já prostě nechápu lidi. Já považuji všechny lidi, kteří podporují jakýmkoliv způsobem Severoatlantickou alianci za zrádce národa. Za ty největší hyeny, kteří se otírají o skutečnou, pravou, poctivou alternativu, kteří otočili po volbách, když pan Fiala se vyjádřil takovým způsobem o NATO, jak se vyjádřil. Já jsem nechtěl, je to možné, tady k tomu vracet. To není možné, on mi neslyší. Nebudu vracet, jednou provždy říkám, kdokoliv podporuje Severoatlantickou alianci, nemá vůbec nic společného s alternativou. Naprosto nic. A nechci o takových lidech vůbec ani nic slyšet, protože se mi z nich dělá špatně. Tak fajn, dobře. Já bych byl rád, kdybychom ty odpovědi trochu zkrátili. A když něco do toho řekneme, že to vstoupíme, tak aby si na to reagoval, protože takhle bychom se moc daleko nedostali, VK, jo? Děkuju. Je tu další telefon, samozřejmě ještě musíme počkat s tím Skypem, protože telefon už je tady dávno. Takže jste ve vysílání, povídejte. Takže dobrý večer, telefon Milan, teď mi pan VK nahrál ohledně alternativy i Severoatlantické aliance. Mám pro vás jednu hodně důležitou zprávu, která by měla na vaši médii být a měla by se okamžitě šířit dál. Slovenský Štefan Harabin, je to soudce, podal trestní oznámení na generální prokuraturu 8.11. Ano, vím o tom. A víte o tom, ale tady ta informace by měla jít ven. Je to začátek islamizace, pokud dobře víte, Jugoslávie a tak dále, a podal to na konkrétní lidi ve vládě a to je odvaha, kterou zase udělali ve spolupráci s Vaským a s Daněm, kterého všetci odsuzují, ale podívejte se, co udělali. Toto je hodně geniální tah a myslím si, že by potřeboval zastání podporu všech lidí, kteří nesouhlasí se Severoatlantickou aliancí, takže byl bych rád, kdyby ta informace prostě u vás byla na netu, to video, to prostě podle mě musí jít ven. A jestli to zmeškáte, tak už není šance. A myslím si, že je to hodně dobrý tah.
Ano, děkujeme. Tak. Díky za inspiraci. Dobře, tak zatím naschledanou. Jde se hezky, Milane, naschledanou. Naschledanou, Milane. A teď to máme, já si myslím, že na to asi nemá cenu odpovídat. Je to pan Luf, je to pan je Luf. Je naprosto jasný, jako no. To s tím se dá jedině souhlasit. No. Je tu pan Luft, takže pane Luft, to je vysílání. Dobrý večer, zdravím vás všechny tři, zdravím posluchače, diváky. Já bych chtěl navázat na původní téma, a to znamená, mám otázku na pana VK. Ve mně to budí obavy, že zaváděním tady té čtvrté technické revoluce, potažmo robotizace na zavádění umělé inteligence, dojde totálnímu rozvratu socioekonomických vztahů a vůbec lidský morálky, protože když budou taky množství lidí bez práce, nebudou mít žádnou motivaci, a nebo jestli to není naopak cílem toho, že zredukovat počet obyvatelstva na zemi a pak na to nasadit poměry možnosti efektivní výroby pomocí robotů a ošetření těch zbývajících. A kdo to bude kupovat? Kdo bude kupovat ty výrobky, když nebude? No, ale to je ta rozvrat toho socioekonomických vztahů, to ti myslím. No. Protože nemá význam, aby roboti vyráběli pro lidi, kteří na to nebudou mít, anebo ty lidi nebudou prostě. Mm-hmm. Takže podle mě by byla redukce počtu lidí a na takový, aby se to vyvážilo s tou výrobou vlastně efektivní a levnou a obsloužilo by to vlastně ty otroky těch nějakých horních x tisíců lidí, který by pak si žili v pohodě a neplundrovali by se zdroje a tak dále. Hmm. Takže kdyby na to mohl nějak pan VK odpovědět. Děkuju a mějte se hezky. U Georgijský kameny a tak dále. Ano, díky, na skle. Tak já děkuju za dotaz. Tak prosím. No tak všichni víme, nebo já předpokládám, že všichni vědí, co, nebo co je cílem vůbec globalizace. To znamená ochrana a snížení spotřeby planetárních zdrojů s cílem přesunutí systému a způsobu fungování západní civilizace, která dlouhá staletí fungovala v podstatě v pozici parazitního systému, to znamená vykořisťování rozvojových zemí, kdy západní civilizace rostla a zbytek planety přežíval za $1 na den a podobně. Tohle to ale nemá žádný, nebo ne, není to podloženo nějakou motivací nějakého dobra. To znamená, že by globalisté najednou se rozhodli, že všichni, ti, kteří dneska mají hodně, že by se měli rozdělit s těmi, kteří mají méně. Ne. To, co probíhá, nebo to, co je cílem globalizace, tak je vytvoření jednotné světové vlády, která bude řídit, nebo řekněme, spíš kontrolovat vývoj celé lidské civilizace na planetě, aby nepředstavovala hrozbu. To je, už se dostáváme do kapitoly syndikátu, o tom nebudeme dneska hovořit, ale pokud se podíváte na to, jakým způsobem jsou omezovány technologické pokroky člověka, jakým způsobem došlo ke zvrácení kosmického výzkumu, jakým způsobem došlo ke změnám školního systému vzdělávání v zemích západního světa, který nevede k posilování vzdělání, ale k debilizaci a k degeneraci, tak to znamená, že se jedná o regresivní proces, hloupnutí civilizace. Někomu, a to je důležité si tady tu otázku položit, někdo usiluje o to, aby se lidstvo dále technologicky nerozvíjelo a aby proces vývoje moderní civilizace byl vržen zpátky. To by bylo na téma o jedné kapitole syndikátu, o tom nebudeme dneska hovořit, ale jenom chci říct, že pan Luft na to trefil. Ano, je to součástí podvázání západní civilizace tak, aby nemohla tolik spotřebovávat, aby lidé byli lépe a snadněji kontrolováni, protože dnes je to velmi složité. Dnes lidé kvůli tomu, nebo z důvodu, jak jsou koncipováni v západním světě, tak fungují jako individualisté. A nasunováním islamizace do Evropy dochází k něčemu jinému. Vzniká kolektivizace na velmi rigidní náboženské bázi islámu, který je velmi striktní, rigidní a vyvolává a především vyzývá ke sdílení zdrojů. A proto slyšíte i od globalistů sdílení zdrojů. Sharing resources.
To je všechno jedna systémová linie, která se vzájemně doplňuje, vzájemně se alteruje. Takže já s tím souhlasím a jenom bych možná potom odkázal, někdy bychom mohli tady o tom popovídat, jaké důsledky bude mít nasunování globalizace do zemí západního světa v rámci takzvané globalizační perestrojky. Protože globalizační přestavba má právě za cíl, za úkol změnit ty procesy globalizace, které nefungovaly. To znamená systém řízení světa Pax Americana podle amerického systému řízení. To je systém, který vedl k vyčerpávání a k exploitaci planetárních zdrojů a globalisté se snaží tento proces zvrátit. Momentálně tu není žádný telefon, ale k tomu jenom řeknu jednu věc. Tady jde o to, že ty jsi říkal, že ta západní společnost má ohromnou spotřebu. Ale ono to je vnucováno těm běžným lidem, aby tu spotřebu měli, protože kdyby ji neměli, tak by nastal ohromný problém. Systém by se jaksi zhroutil. Potřebuje tento systém, potřebuje růst. A je to díky úrokům a díky tomuto peněžnímu systému. A proto opět říkám, je třeba se zamyslet tady, jestli se změní peněžní systém, systém nepotřebuje růst a bude z kvantity do kvality a začne to fungovat bez plundrování planetárních zdrojů a bude to fungovat i s těmito počty lidí. Je to všechno založený, tento problém, podle mě, jenom na tomto peněžním systému a bankovním. Já vezmu další telefon, protože už mi tady zvoní. Takže hezký večer. Jste ve vysílání. Večer. Dobrý večer, mohu mluvit? Ano, jste ve vysílání. Ano, dobrý večer. Tady Michal, dobrý večer, zdravím vás všechny, tady Michal, držím vám palce. Jenom jsem se chtěl zeptat, že jsem trošku zmaten na ten vývoj ty 4.0 revoluce. V podstatě je potřeba míně lidí, co ty islamisti, že jo, Evropa je přelidněná, v Americe samozřejmě je třikrát větší než Evropa a tam žije dvakrát nebo třikrát méně lidí než v Evropě. Rusko je taky spoza vylidnění regionu. Ten článek od pozorovatelky, že Rusko je nová planeta v podstatě pro globalisty, tak nechápu, proč chtějí přivážet více lidí do Evropy, která je přelidněná, tedy prostě není prostor, jako přelidnění paneláky a podobně. Jestli to je nástroj nějaký konfliktu, vytvořit velkou válku, aby vyčistili ten prostor, plus nějaký nákazy a podobně, nějaký nový typy válek a Sýrie, že spousta lidí bude prostě zlikvidována různými pochybnými metodami, že prostě nechápu jednu tu věc, že oni v podstatě, my Západ přirozeně došel k závěru, že nemusí srodit tolik lidí, nemáme 5 dětí, protože pro ně není uplatnění, takže my přirozeně k tomu vývoji regulujeme i tu svoji natalitu. Nicméně tyhle ty divoké kmeny, to nazvu, ty v podstatě žijou v blahobytu na ropě, teď i Libie byl v podstatě jako víc jak socialistický stát, teď jste mi vnukli tu myšlenku tím předcházejícím dotazem. Takže nechápu, ale oni spotřebovávají jako čím více lidí, tyhle ty, ten islám v podstatě nemá žádnou redukci porodnosti jako Čína, kde to globalisti jako doladili v podstatě politikou jednoho dítěte a není třeba rozbírat ty problémy, že tam nemají ženský, ale tam dokázala, tahle země dokázala to regulovat a je jednou z nejúspěšnějších asi inkubátorů těch globalistů, tak mě zajímá, že to jsou, co já nechápu dost dobře ten střed, jo. Západ jako Čína se sám reguluje, ale tyhle ty jižní národy, zejména po tou vírou muslimskou, že v podstatě žena neovlivňuje, jestli bude, nebude mít dítě, že jo? V Číně to udělali politikou a trestem a tady se to udělalo antikoncepcí, pornem a já nevím čím všim, jo, touhletou masmediální sexuální kulturou, jo, dneska se o tom kecá a nedělá se to a od rána do večera jsme otroci, jo, tak já nechápu, proč oni je nasouvají sem, když my v podstatě tyhle ty zdroje, jako, já si myslím, že my je jako čerpáme, ale ty, co přijdou po nás, je budou čerpat víc, že jo, 30členná rodina spotřebuje víc, než single z zbytek, jo, ty možná mají ty mobily, podporují kapitalismus, ale tady budou potřeba potraviny a další věci, jo, mně nepřijde, že by byly skromný zrovna tyhle ty lidi. Tak mě zajímá ten rozpor, jo, v tom, že je potřeba snížit počet lidí, pak se Amerikána končí, tak jedna z těch dalších verzí globalizací, nechápu ten rozpor, jo, proč sem tahají ty lidi, jako chtějí vytvořit tady válku, nebo o co jim jde, chtějí nás vytlačit. Podle mě v tom není rozpor. No, přesně tak, podle mě to jsou dokonce dvě mouchy jednou ranou, jo, jestli ještě můžu říct si. Tam jde o to. To není rozpor.
Ano, dvě mouchy jednou ranou zabijou tím. Jednak, to znamená? Jednak v té Africe, odkud jdou, tak tam je mnoho přírodního bohatství, mnoho zdrojů, který oni potřebují. A nepotřebují tam tomu ty lidi. Takže je pošlou sem a tady naopak ty lidi začnou dělat zle a začne se to tady mlátit. Dvě mouchy jednou ranou. Budou mít zdroje a ještě tady zničí tady celou Evropu. Aspoň tak to vidím já. Roku budou těžit robotický systémy. Proč a tady bude Jasně, rozumím. Povídejte, pane VK, budu poslouchat. Děkuju, díky moc a fandím vám. Hlavně se nenechte odradit těma idiotama a těma, jak se jim říká, konfidentama, jak vám volej a urážej vás. Já si vážím vaší práce a je třeba nějaký inteligentní dotazy, bych řekl posluchačům, a nenechat se odradit těmadle, říká si jim stávko kazové a pak si jim říkalo provokatéři a podobné věci. Držím vám palce, protože ty informace a takovýhle debatní klub, to je, a člověk tam může zavolat a položit dotaz, aby jako když mu něco nesepne, to je jedinečný. Tak vám držím palce a budu poslouchat, už vám nebudu skákat do řeči a děkuju moc krát. Nashledanou. Nashledanou, děkujem. Tak VK, prosím. Tak, VK, no, já jsem o tom psal článek. Jsou to dva procesy, se nasunují migranti do Evropy. Mohutnej rozsáhlý článek jsem o tom napsal teď přes týden. Spojené státy, já mluvím o tom neustále. Severoatlantická aliance je údernou pěstí amerických neokonů. Tito američtí neokoní vědí, že Spojené státy končí. Končí jejich moc Pax Americana. Ta se opírá o americký petrodolar. A protože končí, tak chtějí tento proces zbrzdit, nejlépe ho zvrátit. Ano. Proto došlo k rozhodnutí v roce 2011 přímo v řadách nejvyšších amerických elit k rozbití a rozbourání diktátorských režimů v arabských zemích. Věděli, k čemu dojde. Všechny arabské země, které během arabského jara v roce 2011 byly rozvráceny, kde to začalo v Maroku, tenkrát v březnu, tak došlo k tomu, že byl zhroucen arabský sociální systém ve všech zemích. Pokud mluvíme o arabském sociálním systému, tak všechen sociální systém v arabských zemích se řídí šariou, a šaria nařizuje, že lidé jsou povinni dávat svým bližným a příbuzným jídlo, peníze a postarat se o ně. Mm-hmm. Proto tak imponuje globalistům islam. Protože řešení důchodů v západní civilizaci je neřešitelné. Ano. To je ten hlavní motor. V roce 2050 už nikdo nebude mít důchody v Evropské unii. Nikdo. Nejsou na to peníze. Nebudou na to peníze. Takže oni věděli, že když rozbijou sociální systém přerozdělování v arabských zemích, tak ta sociální stabilita, která v nich byla nastavená do roku 2011, se zhroutí. Ti lidé z toho mála, co měli, nebudou mít vůbec nic. Začnou proudit do nejbližšího civilizovaného prostoru, který jim dá to málo, co oni potřebují. Začnou proudit do Evropy. Co se stane v okamžiku, ve chvíli, kdy začnou migranti proudit do Evropy? Dojde k sociálnímu rozvratu. Začnou obrovské demonstrace proti globalistickému nastavení moci v celé Evropě. Globalisté, kteří chtějí globalizaci na úkor Spojených států, to znamená světoví globalisté, chtějí umenšit úlohu Spojených států. Takže jakým způsobem rozbít Evropskou unii? No tím, že nasunete migranty. Co se stane, když nasunete i migranty do Evropské unie? Začnou exity. Začnou tlaky na odchod z Evropské unie. A na základě fyziky, co se stane, když nastane fúze? Co se stane, když se zmenší vliv a mocenský úchop Bruselu nad jednotlivými evropskými zeměmi, když vznikne vákuum, mocenské vákuum, co vznikne? No okamžitě do toho prostoru je nasáta nová moc amerických neokonů. Proto se podívejte, k jakým procesům došlo v Polsku vláda Beaty Szydlové. O to více, jakým způsobem stojí vláda Szydlové proti Evropě, o to více se dostávají do náruče amerických neokonů a Severoatlantické aliance.
Podívejte se na Maďarsko. O to více, jak Viktor Orbán vedl soukromou válku proti EU za změny ústavy v roce 2010-2011, kdy dokonce hrozily sankce Maďarsku, jak se obrovsky přiklonil naopak k americkým neokonům. Podívejte se na procesy, které probíhají na Slovensku, kde zatímco premiér Robert Fico je mocensky tažený k Bruselu, tak prezident, pan Kiska, je tažený do Spojených států k americkým neokonům. To znamená, vy vidíte, že probíhají procesy roztahování a destrukce zemí střední Evropy. A co je hlavním hnacím mechanismem rozvratu států ne na střední Evropy, ale celé Evropy? Nezvládnutá migrace. Takže to je nástroj amerických neokonů. Jehož úkolem bylo rozbít soudržnost a celistvost Evropské unie a získat kontrolu nad středoevropskými zeměmi, které spadnou pod kontrolu americké imperiální moci Pax Americana. To je to právě to tragické, zoufalé NATO, Severoatlantická aliance. To jsem zrovna chtěl říct. Každá země, která se v rámci obyčejné fyziky, jestliže někde vytvoříte vákuum, oslabíte nějakou moc, tak automaticky do tohoto uvolněného prostoru nasunete moc jinou, aby se vyrovnaly tlaky. To znamená, zmenšení vlivu Evropské unie na Prahu bude znamenat posílení vlivu amerických neokonů a amerického Pentagonu. Chraň nás pánbů. Takže to je jeden model, to je jeden důvod, proč probíhala imigrace a proč Američané rozvrátili arabské země během arabského jara v roce 2011. To je jeden proud, ale pozor, je tady druhý proud. A to je odpověď na to, proč tomuto rozvratnému procesu Evropská unie nebrání. Možná někomu to připadá jako velká záhada, proč tomu tak je. A to je odpověď na to je ta nejděsivější. Globalistům to vyhovuje. Protože proč? Protože tito islamisté, kteří přišli z chudého arabského prostoru, kde do roku 2011 byli zvyklí na sociální dávky a systém přerozdělování, velmi chudého, ale pro ně dostatečného systému, tak tuto chudobu budou v Evropě indukovat do celého životního, společenského a průmyslového sektoru. To znamená, bude přebytek pracovních míst. Obrovský přebytek pracovních míst. A spolu s nasunováním průmyslové čtvrté revoluce bude docházet k tomu, že lidská práce bude levnější a levnější a bude se za ní v práci, v zaměstnání platit méně a méně a méně. Tím si lidé budou vydělávat méně a méně a o to více a více a více se budou muset zadlužovat u globalistických bank, u sionistických bankéřů. No a co to bude znamenat? Že nejenom, že rodiny se budou zadlužovat, ale budou se zadlužovat i celé státy, celé národy. Jako Řecko, viz Španělsko, viz Portugalsko, viz Itálie. Ano. Všechny zadlužené země budou pod palcem sionistických a rothschildovských bankéřů. A kam tito bankéři povedou zemi, nebo jednotlivé země v Evropské unii, no povedou ji ke globální přestavbě, perestrojce. To znamená, země, které se chtějí a chtějí zůstat v Evropě, se budou integrovat do nadnárodního svazku nové Evropy, jejímž cílem bude vytvoření svazku partnerství s Ruskem. Ovšem tomuto vytvoření svazku s Ruskem bude bránit americká státní moc, která se snaží mezi Německo a mezi Rusko vrazit klín ve střední Evropě, vytvořený ze zemích střední Evropy. To znamená, ty země, které dneska tak nenávidí migraci, se přichylují k Severoatlantické alianci a tím vytvoří blok mezi Německem a Ruskem. Jinými slovy, američtí neokoni vytvářejí blok proti systému globalizace. Tím, že na svoji stranu v rámci odporu jednotlivých zemí proti migraci přiklánějí ve volbách jednotlivé národy, které najednou se odklání od Bruselu, plivají a křičí na Brusel, a já říkám zcela oprávněně, ale zároveň jim najednou
nezbývá nic jiného, než zůstat v pevném a těsném svazku se Severoatlantickou aliancí, která je stejně děsivým nástrojem jako samotná Evropská unie. Problémem je v tom, že pokud tomuto faktu, této realitě odmítneme čelit, že ve skutečnosti se dostáváme spod nebo z louže pod okap, že ve skutečnosti pouze vyměníme, já nevím, svěrací kazajku za železnou panu, takže to je výhra, no to v žádném případě. Takže proto já prosazuji, aby byly prosazovány skutečně národní teze, protože migrace, dámy a pánové, vyhovuje jak americkým neokonům, tak i globalistům. I když to rozbíjí Evropu, i když to rozbíjí národní teze. No ale proč jim to nevadí? Protože k rozbití států má dojít v rámci budování nové Evropy tak jako tak. Takže Arabové to pouze tento proces urychlí. Urychlí proces globálního chudnutí. Takže jim to vyhovuje. Američané rozbíjí část Evropy, ta připadne jim a zbytek vytvoří novou Evropu. Dobře. Takže co to je? Rozděluj a panuj. Ano, nicméně kdyby došlo k té změně funkce peněz nějakým způsobem, nic takového by se nestalo v tu chvilku. Máme tu další telefon. Dobrý večer, zase Milan. Ano? Vidím, že pan Hlávka začíná chápat nespotřebu. U pana VK bych jenom tak upozornil, aby neplantal klasickou fyziku do nějakých porovnání politických věcí, protože bych to spíš porovnal s kvantovou, tam bychom uhýbali strašně daleko, o tom se bavit nechci a můžu říct, že to hodně vím, ale když nebudu nic přirovnávat, tak vy vlastně, pane VK, furt říkáte, jak je všechno v háji, na druhou stránku pak řeknete řešení a když si uvědomíte, tak to řešení, které i když naznačíte, bude znamenat boj. A vy se podle mě naprosto bojíte, protože na začátku někde nebo v tom pořadu jste sám řekl, že byste nechtěl žádný převrat. A v během pořadu jste zase řekl, že je problém pracovat s lidmi. Takže vaše teorie je o tom, že kdybyste vy chtěl zpracovávat lidi, tak vám časově nevyjde možnost ty lidi zpracovat, protože nepřítel má náskok a zničí vás. To je věc, kterou furt jako nechápu, když vy o něčem mluvíte, tak vy aj 10krát v té jedné větě převrátíte, co jste před 5 minutama řekl. Tak mi vysvětlete jednu věc, že vy tu říkáte, jak nás ovládá Amerika a pak řeknete, jak není možnost nic dělat. A když vám řeknu nespotřebu, není možnost nic dělat. Jo, jako ne, mně přijde... Jsem... No tak nedívejte, tak neřekl. Já vím, na co narážíte, ale já totiž mluvím v širokých souvislostech a já taky. Že moje myšlenkové pochody někdy předbíhají úplně další věci. To říkám to samé já. A možná mě necháte stejně, jak vy si myslíte, že... Já jsem o tom přece hovořil v první hodině. Vy jste mě neposlouchal? Jaké já jsem to poslouchal. Bacha. Jako je to dlouhodobý proces, chápete? A pokud já vím... Je to dlouhodobý proces. Tak pánové, možná by bylo dobré nechat jednoho nebo druhého mluvit, protože takhle bychom se daleko nedostali. Tak pane Milane, zkuste dokončit váš dotaz. Já za ní děkuju. Já na to odpovídám jednoduše. Já tak to mluvím kvůli tomu, protože stále cítím a vidím, že lidé hledají nějaká krátká řešení v horizontu 1-2 let. Žádná taková neexistuje. Ano, chápu vás. A teď jenom neexistuje. Proto já stále odlišuji mezi těmi dlouhodobými procesy a krátkodobými. Krátkodobé procesy... Tak, můžu vám to stočit do řeči? V rámci politiky. Jo? Jenom určité věci, určité charakterové rysy třeba politiky, zahraniční politiky, lehce korigovat a tak dále. Ale pokud chcete dělat zásadní změny, tak musíte působit směrem ze zdola na změnu prvního a druhého kruhu. V rámci Prediktor, který na nás nějakým způsobem útočí, tak on, pokud i když má náskok, ty krátkodobé řešení musí využít a zkusit. My je neskoušíme, vy řeknete krátkodobé, jenomže vy můžete připravovat nějakou jakoby bojovou pozici nebo nějakou strategii, ale nepřítel. Prosím vás, krátkodobé procesy, které jsou nastaveny, jsou součástí již předem připravených řešení v rámci mocenského tenzoru. Lidé si nemohou vybrat, lidé mají pouze možnost volby u voleb. Tímto hasná nemají. Na změnu vedení politiky jako takové. Podívejte se na výsledek. Vy si pouštíte, že nemáme šanci nic dělat. Jinde.
Jo, takže ne, to jsem nikdy neřekl. Pro Boha zase něco, co jsem neřekl. Znovu opakuji. A já nevím, jestli mě lidi nechápou, nebo bych měl mluvit. VK, na mě to taky tak působí prostě, že není šance. To, co jste teď řekl. Vy jste řekl, že volby jsou maximálně, co můžem řešit. To je blbost, jako. To je blbost, ten prediktor nás neřeší, jako. Pokud se budou lidé upínat pouze na krátkodobé procesy, pokud se budou snažit měnit jenom to, co je zrovna mediálně populární, tak nikdy nezmění to, o co ve skutečnosti jde. To je pochopitelné. To je to hlavní. Ano. A to ještě jinak. Dívejte, to je pravda. Většina lidí, která nás poslouchá, většina lidí chce krátkodobá řešení. Pane Milane. Dívejte, já vím, jak to myslíte, ale jde se zeptám jinak. Když tady budu mluvit o tom, jak je důležité budovat dlouhodobé procesy, tak nás nikdo poslouchat nebude, protože lidé okamžitě začnou volat, budou říkat, no ale my nemáme tolik času. Ano, nemáme. Dívejte, ještě jednou se zeptám, prosím vás. Chápu, jak to myslíte. Že 30 let tady lidé nedělali vůbec nic v této oblasti. Dobře. Jo, nedělali vůbec nic. Podívejte se například Teplic, o kterých jsme mluvili. Tam lidé byli součástí globalizačního procesu islamizace přímo v České republice, přímo za zády mediálních mainstreamů a mediálních outletů. Nechali tam tyto procesy proběhnout a do dneška jsou s tím happy. No ti, kteří chodí do parku v Teplici, už ne, ti už tak happy nejsou. Ani ta maminka toho zmáceného bílého kotečka. Tak, teď vás prosím vás zastavím. Máte pravdu. Stále ale to nejde. Které probíhají no. Například půjčky, hypotéky jsou šťastní, nechtějí nic měnit na globalizaci. A pokud víte, já jsem se když s váma bavil, a to je ta nespotřeba, že? Půjčky a tady ty věci. Mluvíme v těchto tezích o tom, že lidé musí změnit své chování a systém svého myšlení. To je moje práce, o to já se snažím v rámci svých článků, aby lidé změnili své myšlení. Protože pokud si budou myslet, že jsou nějaká krátkodobá řešení na dlouhodobé problémy, no tak to je naivní. To nikdo netvrdí. Poslouchejte mě ještě jednou. Stále říkám, že je naprosto nutné a nezbytné, aby lidé se dívali, co se děje okolo nich. Stejně, já třeba si tady přihřeju polivčičku. Mluví se stále o tom, jak probíhá migrace a tak dále, a že je všude spousta migrantů. Já jsem vyzýval už několikrát, ať lidé nám pošlou do redakce natočená videa, fotografie těchto migrantů. Nikdo nám nic neposlal. Mluví se o autobusech, že autobusy vozí prostě migranty. To je tak super to natočit. Dneska každý přece má mobilní telefon. Takže poskytněte redakci, naší redakci tyhle ty informace, aby jsme o tom mohli napsat, aby lidé se probudili. Pokud lidi neprobudíme, tak moje povídání je tady úplně zbytečné. Protože lidé půjdou, vezmou si půjčku, lidé půjdou, vezmou si hypotéku, lidé půjdou a zadluží vlastní děti na jejich vlastní vzdělání. To je jasný. Vítku, prosím tě. Pane VK, můžu se zeptat, my jsme strašně, můžu mluvit nebo... Já to musím trošku. VK, prosím, ne, tady je třeba, aby si VK vnímal, když je třeba do toho vstoupit, protože asi nás neslyšíš nebo něco, ale tady prostě se vždycky začne mluvit prostě do sebe, to je špatně. Musíme to nějak vyřešit tohleto, protože ty nás asi vůbec neslyšíš. Tak dobře, takže ještě teďko Milan v rychlosti. V rychlosti, ale prosím. Jenom v rychlosti. Zavolal bych, když tak, jak jste říkal, když si, že byste dělal nějaký rychle pořád, tak bychom mohli aj se bavit. Já jenom chci říct, pane VK, vy jste to teď řekl tolik, že já bych vám do každé z těch věcí, co jste řekl, mohl vsunout, o čem jsem se bavil. Já s váma v některých věcí samozřejmě souhlasím, to máte pravdu. A já mluvím o tom, že ty dlouhodobé procesy probíhají na úrovni, když potřebujeme něco řídit. Ten krátkodobý proces, abyste sám teď krásně připomněl Teplice, proběhne u těch lidí, kteří budou utlačováni těmi muslimy a ti budou jednat zkratovitě a krátkodobě. A potom budou hledat krátkodobé řešení. Já se bavím o tom, že tady musíte počítat i s lidmi, kteří mají dlouhodobé myšlení a umí tu teorii řízení, pak lidi, co ho neznají. A s nima musí se taky pracovat a učit se. Takže já vám jenom vysvětluji, že v určité fázi prostě se krátkodobé řešení musí vytvořit nebo udělat jenom z toho důvodu, aby jsme přežili. To je vyloženě Donbas. Kdyby oni neřešili krátkodobé řešení a teď se dostali do šachové situace díky tomu, protože vyřešili krátkodobé řešení a teďka jsou v háji, ale bránili se. Kdyby to bylo vaší teorii, neudělají nic a celá Ukrajina je Ameriky.
Já to teď nebudu brzdit, teda nechám vás domluvit a chtělo by to opravdu někdy s vám komunikovat na radio, protože si myslím, že tady na tom rádiu máte hodně šance a je tady hodně lidí, co tady to ty věci chápou, takže bych je úplně jako nepodceňoval, ale chápeme se na jednu stránku, takže zase neurazte, já vám rozumím, nerozvíjejte to tak, jak jste to rozvíjel, ale pochopte, co jsem vám chtěl říct. Jasně, máme, děkujeme. Ano? Já bych, děkujeme moc. Já bych teď teda dal dalšímu prostor, protože neustále volají lidi, nebudeme na to už odpovídat, tady na to to nemá smysl, to bychom furt se zaciklili. Takže máme tady dalšího posluchače, prosím nějakou, pokud možno, jasnou otázku. Dobrý večer, tady dobrý večer. Posluchač z Ostravy. Jaký potichu? Já jsem se chtěl vyjádřit tady k té situaci kolem té ústavy české, kolem Rychetského a tak dále. Kde bylo řečeno, že je tam jakési ohnisko v ústavě, že to je neměnné, že to je nepřekročitelné a že Rychetský prostě je mistr světa a že to nedovolí, jo, a něco takového. On se samozřejmě odkopal, no ale to neznamená, že ta ústava je absolutně neměnná. Já bych se pana VK právě chtěl zeptat, co si myslí o tom, co se stalo například v Islandu. Jo? Ten Island prostě změnil ústavu, zavřeli tam bankéře, dneska ten Island je v systému EFTA, což by určitě bylo úplně pro Českou republiku parádní pozice, jo. Ale teď mi vysvětlete, jak se to stalo, že taková zemička, která absolutně nemá na to, aby konkurovala třeba České republice, udělala takové kroky, aby se dostala do EFTA, vymanila se z pozice prostě toho vykořisťovaného státu a změnila ústavu. To je všechno. Děkuji, budu poslouchat. Díky, naschle. Děkujeme, zdravíme do Ostravy. Tak. No tak já myslím, že přece všichni víme, jak to tam proběhlo úplně původně, když skončila ekonomická krize nebo hypoteční krize ve Spojených státech, která se přenesla do Evropy, tak jaké procesy proběhly na Islandu. A Islandu došlo ke znárodnění majetku bank, veškerých asetů. Ano. Tam parlament rozhodl o vyvlastnění veškerých podílů bank a o jejich znárodnění. A byl to nadnárodní kapitál. Následně byly uvaleny sankce Evropskou unii na Island, ano. Potom byly zase vzaty zpátky, ale tam zkrátka vyšli lidé do ulic a parlament proti ním neposlal policisty a kordony, jako ale naopak postavil se za svůj lid a skutečně tyto zákony odhlasoval, skutečně došlo tam k odsouzení těch hlavních bankéřů a ke znárodnění asetů nadnárodních bank. Tam ztratili velké peníze Ročildovci mimochodem, obrovské. No, takže zase, já jsem o tom mluvil přece před chvílí, nebo před hodinou, že by bylo dobré, kdyby některé středoevropské národy měly trošku temperamentnější povahu, aby si dokázali z té ulice skutečně tvrdě vydobít nějaké změny. Ale ano, Islanděni to dokázali a měli dokonce i takové zákonodárce, kteří proti ním neposlali vojáky. A zároveň... To už se nedá říct například o to už se třeba nedá říct o lidech například v Katalánsku. To tam jsem právě chtěl říct. A zároveň říká, že Katalánsko je špatně. Jo. Jo. Takže... No, tam vidíte, že takhle to je. Takže to je země od země. A to je povaha národa, to je charakter národa. A na to my nemáme vliv, jak to ovlivnit, že charakter je definovaný na stovky a stovky a stovky let. To je jeden z nejdlouhodobějších procesů. Těžkotonážní proces, jeden z největších charakter národa. Ten se nedá přeprogramovat, ani kdybyste, já nevím, dělali bůh jaké procesy, tak charakter národa zůstává. Knedlík, pivo, gauč, telka, seriály. A to, co se děje sousedovi, jenom v případě, že má lepší auto a doufám, že mu schoří. Počkej, jo? Takže, jestli mohu. Tyhle ty procesy, ale když náhodou například
probíhají nějaké procesy v Evropě, teda v Evropě, v parlamentu, ve vztahu k Evropské unii, tak lidé se o politické procesy nezajímají. A když se nasunou migranti a kšeftují s místním starostou výstavby a různé investice a nasunování islámské obce do města, tak lidé toho se nevšimají. Jim stačí, že mají zadarmo odvoz popelnic. Že z toho profitují, že mají novou lavičku v parku. Takže tohleto právě se snažíme lidem asi ukazovat, že lidé se musí dívat, co se děje okolo nich a nesmí být konformní. No konformní člověk, ten si řekne, dneska je to tak super, já dřív, řekne, před rokem 89 jsem musel barák stavět 17 let, až abych si na něj našetřil. A dneska já ho můžu mít postavený hned, protože si na něj vezmu hypotéku, která mě přijde na 5,5 milionu a budu jí splácet 30 let. Dáli pámbu a nevyhodí mě z práce a banka mi ten barák nevezme po 20 letech. Takže jo, ty změny, takže lidé jsou globalisticky už nastavený konformně. Takže změna společnosti by musela být v té intenci, jakou jsme viděli, nebo jakou jsme neviděli před 3 týdny. To znamená v intenci změny politiky. A to rozhodně nedojde, rozhodně ne ve chvíli, kdy lidé volili 30% bývalého konfidenta nebo agenta STB a budou volit globalizační procesy, protože, jak říká Andrej Babiš, všichni kradnou a já vám pomůžu, já vám ukážu, že nikdo kradnout nebude. Lidé na to slyší, stejně jako slyšeli na ty popelnice zdarma v Teplicích. Takže tohleto je něco, co je pro mě nepřípustné, to je něco šíleného a proto se snažím lidem ukazovat, že pokud chtějí dlouhodobou změnu, musí ze zdola. A pokud chtějí řešit krátkodobý proces něčeho, co hoří, tak se musí aktivizovat. A ten krátkodobý proces, kdy skutečně něco hoří, no tak to je například teď ten nový návrh zákona, který se bude schvalovat ve Štrasburgu tento měsíc, a to je reforma migrace v Evropské unii. Je to ten návrh, měl jsem o tom článek, tam je třeba se teď aktivizovat a odmítnout reformu migrace do EU, jenže podle Lisabonu a podle smlouvy z Nice se bude zase rozhodovat jenom nadpoloviční většinou, nelze tam použít právo veta, takže z největší pravděpodobností bohužel bude reforma povinné migrace a povinného přerozdělování ukotvena na listopadovém zasedání Evropského parlamentu ve Štrasburgu. Budeme o tom hovořit asi příští týden, předpokládám. No, chápete, to je ten krátkodobý proces, ale je to proces, který jsme mohli vyřešit u voleb před 3 týdny. Bohužel občané České republiky řekli, že nechtějí alternativu, občané České republiky řekli, že nechtějí změnu, občané chtějí více babišovského řízení, které jsme viděli poslední 4 roky. Takže pánbu s námi a zlé pryč. Dobře, máme další telefon, takže jste ve vysílání. Michal, dobrý večer, zdravím všichni. Myslím, že byste si měli o tom Islandu všichni nejprve něco zjistit, jak to tam dopadlo doopravdy, a nemystikovat lidi s tím, jak s těmi bankéři vyběhli. Vůbec to není pravda. A samotní Islandiané si zvolili v podstatě ty hlídňupy, co je prodali bankéřům sami zase zpátky. Zase zpátky, že jo? Já jsem říkal, tam bohužel došlo k první fázi, ale druhá zase to dopadlo tak. Nedokončili to prostě, to je ten problém, ano. To je pravda. Stálo by to za pořad, si myslím. Jsou lidi, kteří tam i byli, myslím, že kdysi bylo ještě, Noro Lichtner měl nějakého hosta, to už je ale let, to už se myslím nenajde jen tak. Ale jsou takový lidi, dá se to zjistit i dočíst, žádná e-mailka, oni tam dopadli úplně do stejného bahna, z jakého vylezli, a no, zase si za to mohli sami, oni v podstatě podlehli zase slibům, že bude pohodlí a nezodpovědnost, a zase se prodali za pohodlí a nezodpovědnost. Je to tak, to oni s tím začali, ano, oni s tím začali, naschledanou, díky, oni s tím skutečně začali, byli na dobré cestě, označili ty lidi, kteří za to můžou, vydali je možná i někomu, ale průšvih byl v tom, že v tu chvilku, jak si říkal VK, oni tam udělali sankce na ně, lidi pocítili... Sankce, bankovní. No, jakýkoliv prostě. Lidi pocítili, že to je horší, než to bylo předtím, a v tu chvilku nastala ta situace, že to zase vzali zpátky. To je to uvědomění si lidí. Já k tomu můžu něco říct, já k tomu něco můžu říct. Tam totiž došlo po znárodnění těch bankovních asetů k tomu, že všechny úvěry, které tam byly v podstatě jakoby znárodněny, tak byly převedeny jako... A, se neslyšíme? Vítku?
Tak to vypadlo zřejmě. Aha, no, no, no. Tak já vypadl. Mm, vypadá to tak, tak, no, máš to tam přes tebe. No, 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 ale on vypadl, takže to... Budeme muset s tím něco udělat příště, protože takhle to funguje špatně, o nás neslyší a to je ten problém. Můžeš ho zkusit... Ne, o nás slyší, to je v podstatě i u mě to tež, to je, jako není tímhle, jo, prostě on mu teda, on mi to vysvětloval, že mu to jde se zpožděním, kohokoliv a prostě dobře, je tam ten problém. Jsme ve vysílání, takže nevím, co teďko teda, jestli se znova spojíš s ním, nebo já nemůžu, bohužel. Můžeme dát písničku a můžeme to spojit, ale ono stejně bude 10:45, tak možná se spojíme jenom proto, abychom se rozloučili. A je to možné, i když máme dovoleno jet klidně ještě o trošičku díl, nebyl by problém. Můžeme klidně ještě do těch půl, jsem předpokládal, že bychom mohli. Určitě. Já teda nevím, zkusíš to... Zkusíme to spojit. Dobře, tak já to teda... Halo, halo. Tak už, jsme, už je tady zpátky. Super. Tak jo, takže už jsme zase... Co jsem říkal, nebo jste neslyšeli? Ne, bylo to tak minutka, minutka byl výpadek. Slyšeli jsme do... Ano, pojdej. Do čeho jste slyšeli? Těsně potom dotazu. To bylo prakticky chvilička. Těsně po dotazu. Hmm. No. Já jsem jenom chtěl říct, že však víme, co, k čemu došlo. Tam byly ustanoveny nebo byly uvaleny sankce ze strany Evropské unie. Islanděni najednou neměli přístup ke kapitálovému trhu v Evropě, respektive islandské banky neměly přístup a nemohly půjčovat hypotéky, nemohly spotřebitelské úvěry a bohužel ekonomika Islandu to nedokázala utáhnout. Samozřejmě. Tam jsou zdroje a nebyly zdroje k tomu, aby dokázali úvěrově utáhnout bez přístupu na evropské kapitálové trhy. Takže lidé zase konformně zareagovali a řekli si, raději budeme v Evropské unii, budeme zničovat zračujeme naše údaje. Tak, Vítku, ty jsi tam něco pustil. Ne, mě tady přišla SMS-ka, někdo se psal, to nevadí. Zkusíme ještě další telefonát, nebo budeme pomalu končit? On tu teď nikdo nevolá, takže já telefonát nemám. Já bych mohl říct nějaký dotaz tady, který, ale to je takový dost dlouhý. Já nevím, jestli bychom to měli... Moment, ještě se kouknu tadyhle na Skype. Island nemá Rychetského, jasně. To je v pořádku. Ne, já bych tomu chtěl jenom opravdu z mýho pohledu... Já si... tak už někdo zase volá, tak musíme dát... přednost, ano, takže, ano. Takže já ho vezmu. Takže jste ve vysílání, mluvte, prosím. Dobrý večer, u telefonu posluchačka Marcela, jenom mám jeden dotaz k panu VK. Chtěla jsem se zeptat, jestli to nevypadá tak, že nám sem nasunou migranty všechny a pak nás společně zničí slovanský národy s těma migrantama dohromady. Jestli to tak taky pan VK nevidí. Tak já si myslím, že jsme to v tomto duchu o tom mluvili, ale dobře, můžeme ještě jednou se k tomu vrátit. Nejde. Díky. Nejde o zničení ve smyslu zničení jako nějaké likvidace, ale jde o smísení. O smísení všech národů, všech ras, všech kultur v Evropě. O smazání státních hranic, o smazání jednotlivých rozpočtů, jednotlivých zemí, o ustanovení společné jednotné evropské vlády v rámci takzvané nové Evropy. Protože tato nová Evropa bude řízená globalisticky, to znamená s cíly, které nebudou obhajovat národní zájmy, ale budou obhajovat zájmy globalistických elit, kterým se budou muset jednotlivé národy na této planetě podřídit. V tom je ten proces globalizace tak nebezpečný a zrůdný, protože už vidíte i dneska, že někteří politici už jsou nastaveni jako evropští politici a nikoliv jako čeští politici. Kopou za Evropskou unii, ale už nekopou za Českou republiku, viz různí europoslanci v Evropském parlamentu. Bohužel, mohli bychom vyprávět, kteří to jsou. Takže ten proces je nastavený a mnozí z nich nebo z našich řad, bychom řekli, obrazně řečeno z řad České republiky, mnoho lidí se na této globalizaci sveze. Sveze tak, aby dosáhli zisku. Zase opět profit. Profitová stránka věci. Nevím, jestli se někdy dokážeme zbavit tohohle syndromu, řekněme, profitabilní ekonomiky nebo profitabilního řízení světa, kdy někdo vždycky musí mít něčeho víc.
někdo řídí někoho jiného. To znamená hierarchická struktura, rozmělňování národů, rozmělňování kulturních ustanovení jednotlivých zemí povede zkrátka k velkému tavícímu kotli národu, nad kterým budou bdít vyvolení, nebo spíš lépe řečeno nikým nevolení globální elitáře. Mm-hmm. Dobře. Žádný telefon, dotazy takové po Skypeu, takové nedotazy, takový dřív vysvětlování, takže tady asi nemá smysl se dál tím zabývat. Já bych teda, Vítku, asi to ukončil. Je to tak? Zkusíme to? Vítku? Aha. Já tady jsem, halo. A Vítek ne, nebo něco řeší? Jo, tak. Pardon, já měl replay mikrofon, protože jsem tady četl SMS-ku. Ano, já si taky myslím, že bychom to mohli ukončit, protože pokud telefonické dotazy nejsou, tak tylko ještě jeden přišel teda, takže vezmeme jeden poslední. Tak zkusíme poslední. Tak pokud to někomu nevadí, vezmeme poslední teda. Takže jste ve vysílání rovnou na poslední chvíli, kdybyste zavolal dvě vteřiny díl, tak jo. Už to nebylo. Prosím. Ale je to krátký a myslím, že si docela trefím, že to nebude od věci. Zkusil bych to jenom zhrnout, jak tam snažil Milan s panem Veka diskutovat a nějak to rozběhli do strašné složitosti. Protože před chvíli pan Veka v odpovědi na dotaz té posluchačky si k tomu hodně přiblížil. A to moje zestručnění bych si dovolil takto, že problém je v těch našich hlavách ten, že si musíme konečně pochopit, že ta společnost nadřízenosti, podřízenosti a věčné konkurence a konzumu nás zabije. A musíme ji převést na společnost spolupráce. To je, myslím si, to úplně nejzásadnější zjednodušení, jo, to úplně, co většina lidí chce z té SMS-ce, protože deal číst neumí, to potřebují vědět. Jo, prostě. Oni nás vychovávají ke konkurenci. Ale to je špatně. My si vlastně konkurujeme na trhu nesmyslné spotřeby. Jo, ano, přesně to. Souhlasím. To je myslím ten základ. Ano, přejít úplně na jiný myšlení a prostě pokud to budeme pořád analyzovat z tohoto pohledu současného systému, tak prostě budeme hledat jenom další a další problémy a nedospějeme k ničemu. Opravdu mezi tím nastane ta průmyslová revoluce 4 a ty roboti a to umělá inteligence nás skutečně tímto způsobem zničí, protože ve špatných rukou. Takže já taky si myslím, že by to chtělo opravdu, aby lidstvo od spodu, jak říká VK, ten první kruh od spodu to začít přemýšlet u každého jedince zvlášť, protože pak vznikne to kolektivní vědomí, které změní ten způsob, to prostředí, způsob myšlení a teprve se něco může hnout, jinak to prostě nepůjde. No, já bych to na tu ezoteriku až tak nehnal, ta nás nezachrání. To není ezoterika. No, v podstatě jo, to, co jste teď řekl, tak do toho jde a je to spíš únik od reality, abych jako nemusel začít, já to vidím jinak. Mm-hmm. Já to vidím tak, že my jsme tvůrci peněz, těmi skutečnými, ne banky, ne státy. No jistě, ale to je ono. Protože při vědomí toho, jak ty peníze vznikají, což je ten dluh, jo, a ta výchova, která umělé spotřeby, a ještě si v té spotřebě navzájem konkurovat a podrážet se, abych na trhu spotřeby vyhrál. Ano, to je špatně. Jo, tak to je právě to, co musíme zarazit ze spoda, protože my jako výrobci těch peněz, my jako majitelé státu, my jako zaměstnavatelé vlád, jo, musíme prostě prohlásit, že logicky nás to zabíjí, nikam to nevede, neosvědčilo se to, je to prostě k ničemu a že se to takhle to ale nebude. A můžeme prohlásit otázka, až tehdy, když to pochopíme. My to musíme prohlásit v sobě. Jo, tak to je jasné. My to jako navzájem se můžeme ujišťovat, aby to k ničemu. Ale právě o co jde, ta nespotřeba, jak to tam nějaký posluchač přede mnou, myslím, ten Milan vzpomínal, a to je totiž právě ono. To je to rozhodnutí se vyjadřovat těmi svými penězi, tohle to rozhodnutí, čili nepodporovat věci, které jdou proti tomuhle pochopení. Jo? Znovu opakuju, my jsme tvůrci peněz, my jsme zaměstnavatelé vlád, my jsme majitelé státu. Oni nám je ukradli. Ty peníze jsou v rukou bank, bohužel, vytváří je oni. My jsme si je nechali ukrát. Ten Island, tím nevědomím. Jenom nastane nepohodlí. No to je ignorace, to není nevědomí. Ty informace jsou. To je vědomá tupost a ignorace. Tak to taky, ano. Ignorace jo, a tím způsobem nevědomí. Ano, ano. A to je právě ten příklad, ten Island, proto jsem vám ho před chvíli jako nakopl, jako to téma, protože tam v podstatě tu šanci měli a ty lidi zase jako oslové se rozhodli prostě pro pohodlí a nezodpovědnost. To je ono. Ale
Čili radši zemřu, ale budu prostě v pohodlí a nezodpovědnej. To je to, co musíme v sobě změnit. Děkuji, tak. Mějte se krásně. Od toho se to všechno odvíjí, od toho přesvědčení. Dobře, díky moc a já už nebudu brát další telefony, protože jestli na to chce ještě VK odpovědět, chceš? Ne, to bylo schrnuté, dobře. Já si myslím, že toto je opravdu ten naprostý začátek, a tady bychom měli začít. Dobře, je to všechno, rozloučíme se, Vítku. Je to všechno, rozloučíme se. Já zdravím tebe, Pavle, zdravím tebe, VK, my neutečíme ještě VK chvilku potom. Ano, přesně tak, já bych taky ještě. Zdravíme všechny posluchače a loučíme se, přejeme hezký víkend, i když to pravděpodobně bude deštivý, a příští pátek jsme tu opět zase ve složení, teď Martin Marcikán bude v pátek, ano. Ale já tady budu společně s VK, takže se těšíme na slyšenou. Já se také těším. Já se také těším na příští týden. Loučím se s vámi ve studiu s tebou, Vítku, s tebou, Pavle, a se všemi posluchači Svobodného vysílače a čtenáři Aeronet.cz opět příští týden v pátek o 19 hodin. Se budu těšit na slyšenou. Já tak tež. Měj se hezky, oba dva, naschle, a poslouchejte dál Svobodný vysílač.